Tak dobrý den, já vás vítám na dnešním zasedání zastupitelstva. Konstatuji, že je přítomno 14-15 zastupitelů, je omluven pan Dostál, to znamená, že zastupitelstvo je usnášení schopné. Dále upozorňuji na to, že ze zastupitelstva je poskytován audio a videozáznam a záznam je zveřejněn na kanálu YouTube a na webových stránkách www.živerov.cz. Jako ověřovatele zápisu navrhuji pana Blažíka a paní Rybarovou. Nikdo jiný? Tak dávám hlasovat o ověřovatelích zápisů, kdo je pro? Všichni jsou pro, děkuji, návrh byl přijat. Schválení programu. Program byl zveřejněn řádně na úřední desce. Já nemám žádné pozměňovací návrhy. Máte někdo něco doplnění? Nemáte. Dávám tedy hlasovat o návrhu jako celku, jak byl zveřejněn, kdo je pro? Všichni zastupitelé jsou pro návrh, protože děkuji. Kontrola zápisu předchozího zasedání. V zápisu nebyly vzneseny žádné připomínky, zápis tedy odpovídá průběhu zasedání. Kontrola plnění předchozích usnesení. Všechna usnesení jsou průběžně plněna v souladu se schválenými termíny. Bod číslo 6 je dohoda o zrušení a vypořádání spoluvlastnictví pozemku parcelní číslo 14/7/29 o výměře 4145 metrů čtverečních katastrální území Šeberov, pozemek za mateřskou školkou. Obrátil se na nás advokát studentů vlastnících pozemky za mateřskou školkou Hrnčíře, abychom na místo ideálního spoluvlastnictví pozemku parcelní číslo 14/7/29 provedli jeho skutečné rozdělení. Toto je výhodné i pro městskou část, protože městská část by tak získala pozemek přímo navazující na mateřskou školku Hrnčíře, kam by bylo možné mateřskou školku budoucnu případně rozšířit. Vyvěšení záměru bylo schváleno radou 21.8. usnesením 8/19/2019/RMČ. Záměr byl zveřejněn na úřední desce 22.8. a do dnešního dne nikdo nevznesl žádnou připomínku. Advokát restituentů nám zaslal návrh dohody, který jsme nechali opřipomínkovat naší právnice paní doktorce Slivkaničové, která pracovala na celém soudním sporu o pozemky za mateřskou školkou. Návrh usnesení vychází z dohody a zní: Zastupitelstvo městské části Praha Šeberov schvaluje uzavření dohody o zrušení a vypořádání spoluvlastnictví pozemku parcelní číslo 14/7/29 o výměře 4145 metrů čtverečních katastrální území Šeberov, obec Praha, zapsáno na listu vlastnictví LV číslo 1947 u katastrálního úřadu pro hlavní město Prahu, katastrální pracoviště Praha v podílovém spoluvlastnictví hlavního města Prahy Mariánské náměstí. Svěřená správa nemovitosti ve vlastnictví obce městské části Praha Šeberov a sourozencům Karolíny Dvořákové, Jana Irvinga a Adriany Procházkové podle geometrického plánu pro rozdělení pozemku číslo 1957/2019-255/2019 a pověřuje starostu podpisem dohody. Po zrušení a vypořádání spoluvlastnictví se hlavní město Praha se svěřením správy nemovitostí stane výlučným vlastníkem pozemku parcelní číslo 14/7/29 o výměře 2073 metrů čtverečních katastrální území Šeberov, obec Praha, včetně jeho příslušenství a součástí, který vznikl rozdělením pozemku parcelní číslo 14/7/29 geometrickým plánem číslo 1957/2019-255/2019 a sourozenci magistrou Karolínou Dvořákovou, Janem Irvingem a Adrianou Procházkovou se stanou spoluvlastníky pozemku parcelní číslo 14/7/31 o výměře 2072 metrů čtverečních všech katastrálních území Šeberov, obec Praha, včetně jeho příslušenství a součástí, který vznikl rozdělením pozemku parcelní číslo 14/7/29 geometrickým plánem číslo 1957/2019-255/2019. Spoluvlastnictví bude zrušeno a vypořádáno bez doplatku. Návrhu jste měli termín plnění do 31.10., ale vzhledem k tomu, že v tom návrhu té dohody je, že nejprve musí rozdělení schválit stavební úřad, tak já bych si dovolila termín plnění posunout do konce roku, protože budeme muset čekat, než stavební úřad schválí geometrický plán rozdělení pozemku a pak teprve budu moct podepsat tu dohodu. Takže to je jediná změna oproti tomu, co jste dostali k dispozici. Tím by měl být snad spor o pozemky za školu ukončen. Snad po 13 letech.
Tak, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí, uzavírá. Mám tedy hlasovat o návrhu usnesení, jak máte před sebou a jak jsem ho přečetla, kdo je pro. Všichni jsou pro, děkuji, návrh byl přijat. Dalším bodem máme směnou smlouvu pozemků parcel číslo 116/9 a 116/8 katastrální území Šeberov. Jedná se o pozemky na náměstí v Šeberově, tady vedle nás. Zastupitelstvo městské části přijalo na svém 23. zasedání 25. září 2017 usnesení číslo 6/23/2017. Na základě bodu 1b usnesení měla být uzavřena směnná smlouva. Podmínkou uzavření smlouvy bylo vyhotovení geometrického plánu. Odbor výstavby úřadu městské části Praha 11 projednával rozdělení pozemků dle zpracovaného geometrického plánu déle než jeden rok. Mezitím se změnil název, adresa a jednající za stranu družstva Centrum Šeberov. Proto po konzultaci s oddělením městských částí magistrátu hlavního města Prahy jsme přistoupili k novému zveřejnění upravenému záměru směny. Upravený záměr směny byl zveřejněn 17.5.2019. Občané mohli podávat do 15 dní připomínky, což se nestalo. A dále Rada hlavního města Prahy rozhodla dne 15. července 2019 usnesením číslo 1544, že směna není podmíněna souhlasem zastupitelstva hlavního města Prahy a proto lze nyní schválit upravené usnesení, na jeho základě bude možné podepsat upravenou směnou smlouvu. Návrh usnesení zastupitelstvo městské části Praha Šeberov upravuje usnesení zastupitelstva městské části ze dne 25.9.2017 číslo 6/23/2017/ZMČ bod 1b takto. Zastupitelstvo městské části Praha Šeberov za A souhlasí s uzavřením směnné smlouvy na směnu dvou pozemků podle geometrického plánu číslo 1937/109/2017 ze dne 3.10.2017. Za prvé, pozemek parcelní číslo 116/9 katastrálního území Šeberov zapsaný na LV 1019 vedený u katastrálního úřadu pro hlavní město Prahu, katastrální pracoviště Praha pro katastrální území Šeberov obec Praha o ploše 114 metrů čtverečních ve vlastnictví obce hlavní město Praha ve svěřené správě městská část Praha Šeberov. A za druhé pozemek parcelní číslo 116/8 katastrální území Šeberov zapsaný na LV 735 vedené u katastrálního úřadu pro hlavní město Prahu katastrální pracoviště Praha pro katastrální území Šeberov obec Praha o ploše 116 metrů čtverečních ve vlastnictví výměnek Polučka Praha Šeberov SRO. Pozemky budou změněny bez doplatku. Za B. Pověřuje starostku podpisem směnné smlouvy v uvedené bodě A tohoto usnesení a za C. Text směnné smlouvy uvedené v bodě A tohoto usnesení je přílohou tohoto usnesení. Už jsme to schvalovali, 116 metrů vyměňujeme za 114 ve stejném území veřejné vybavenosti, my získáváme 2 metry čtvereční navíc, ale cena zůstává stejná, nic se nemění. Tak, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pan Fila? Chci zeptat, samozřejmě, když jsme nedělal nic, že jsme se tam dovolili dávno, ale změnil se vlastně, že tam ty kluky to má náměstí, takže by mě zajímalo, co tam bude teď. Jestli to bylo pořád stejný projekt, tak to dá tam ještě pánka, nebo si funkcionuje. Pořád je to stejný projekt. Akorát tam měli problémy, jak se zmínil stavební zákon s územním rozhodnutím, ale pořád platí, že na jaře 2000, teď už teda na jaře 2020, by měli začít stavit. Ale pořád je tam dům pro seniory. Jo. A je to jako náhodou, jak to tam nehrál vejíčku, že jo? Ne, určitě ne, určitě ne. Povídat. Určitě. Stavební komise to musí povídat. Zajímavé. Tak, nikdo jiný? Tak uzavírám diskuzi, dávám hlasovat o návrhu usnesení, kdo je pro. Všichni zastupitelé jsou pro návrh, byl přijat. Děkuji. Veřejná zakázka číslo 5/2019, celoroční údržba údržba městské části. Dne 3.4.2018 byla uzavřena smlouva o celoroční údržbě městské části Praha Šeberov s panem Michalem Bohumelem Ironix číslo smlouvy 16/2018. Vzhledem k tomu, že vítězná firma veřejnou zakázku podhodnotila a tak nejsou práce vykonávány v rozsahu aktivity, kterou smlouva vyžaduje, smluvní strany se dohodly na ukončení smlouvy ke konci kalendářního roku. S ukončením smlouvy souhlasila rada dne 21.8. usnesením číslo 2/19/2019 rady městské části. Dále rada městské části dne 21.8.2019
usnesením číslo 3/19/2019 vzhledem k ukončení smlouvy o celoroční údržbě 31.12.2019 schválila uzavření smlouvy na administraci nadlimitní veřejné zakázky celoroční údržba městské části Praha Šeberov se společností Komplet Consult SRO. Veřejná zakázka je nadlimitní, proto bylo nezbytné použít v souladu se směrnicí o veřejných zakázkách firmu na její administraci. Bude se jednat o komplexní administraci zadávacího řízení formou otevřeného zadávacího řízení. Návrh usnesení zastupitelstvo městské části Praha Šeberov souhlasí s vypsáním nadlimitní veřejné zakázky formou otevřeného zadávacího řízení číslo 5/2019 celoroční údržba městské části Praha Šeberov v souladu se zákonem o veřejných zakázkách číslo 134/2016 sbírky a pověřuje starostu uzavřením smlouvy na celoroční údržbu městské části s uchazečem, kterého doporučí hodnotící komise. Tak, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Pan Pilář. Já bych se jenom zeptal, zda jste po nich uplatňovali nějaké penále, protože oni nějaké rokové neuklízeli, prostě to totální vinec. Na dostávce, když už tam člověk přijde, tak tam je opravdu humus. Těch turistí přijeli taky, nasekali trávu. Já mám pocit, že něco dá přečovat. Ano, někdo další? Já se teda taky přimlouvám, protože teď, když jsem šla, vidím tady, mám tady matku. Takže jako tady dolní stanice v Ladech je jakési centrum Šeberova. Jak to tady vypadá před slunečkem stanice je šílený, a když se podívám na druhou stranu, tak jednou jsem šla a všechno jsem vytrhala. Ale myslím si, že to není moje povinnost zahnat je, aby aspoň tady, když se vystupuje, jestli by to tady neuklidili, protože jezdím autobusem a musím říct, že jezdí se mnou lidi a slyším, ten Šeberov je pěkně ošklivý. A že teda, je to pravda, když se projíždí Šeberovem, tak jako... Tak to by vás můžu taky, teda? Určitě. Já vidím Safině na konci, tam teda, že jo, tam se dělají ty silnice. A tam jaký je, těch kontajnerů, těch odpadů, tam prostě šílený. To kdybyste viděla. Já tam jezdím na kole. No. No tak to je šílený. Tak pan tajemník, můžu poprosit. Já s vámi v zásadě souhlasím, protože nemyslel jsem si, že mojí nejčastější náplní práce bude řešit problémy s firmou, která nám zajišťuje údržbu. Ta zakázka, všichni se můžete podívat do veřejných zakázek, za kolik ta firma vysoutěžila. Byla opravdu tak brutálně podhodnocená, že když jsem sem nastoupil, bylo okamžitě jsem si říkal, že přece není možné, aby někdo za ty peníze dělal. Jsou tam uváděné sankce, ale zatím jsme žádné sankce neuplatňovali, protože není prakticky v našich i v jejich silách, aby nám to nějakým způsobem zaplatili. Můžeme se o to pokusit, ale považili jsme za důležité aspoň částečně, nebo v téhle míře, jaké to je, zajistit chod té údržby. Stejně tak, když řeknu ohledně těch popelnic, případně tady u toho, oni takhle, tahle firma uklid kolem popelnic nemá v náplní práce. A tady bych si teda dovolil apelovat, když už teda jsem dostal slovo tady na fóru. Dneska jsme byli v Uřbitova, byla tam prázdná, vyprázdněná popelnice na papír, kontejner na bioodpad, nebo teda, pardon, na třídní odpad. Prázdná. A vedle toho bylo naházeno takové množství, mohl bych vám ukázat i na fotografii, takové množství papíru, který se prostě občané, nevím, jako by to někdo neobtěžovali na té popelnici na spad. Jestli to bylo tím, že byla předtím třeba plná, to je jedna věc. Ale ohledně těch popelnic s vámi... Ne, já byste mě špatně rozuměl, to nejsou popel, kolem popelnic, to oni si uklízí, no. Popeláři, teda no. ty. No. Ale já myslím vedle, na pozemku místního úřadu. Tam se staví, to mi nevadí, jako to je v pořádku, že tam máme rakoček, no to je, to se musí. Mm. Ale tam přiveze třeba v noci nějaký dodávka nebo něco, prostě hromady štěrku, suti, tam jsou takové hromady obrovský nepořádku. Myslíte v souvislosti s tou stavbou? Ne, vůbec ne, ta stavba s tím nemá nic společného, ty jsou v pořádku, ale jako někdo v noci, nevím kdo. Já vidím přímo naproti. Prosím? Tuhle záležitost, děkuji za podnět, já si to poznamenám a tohle prověří. Tady vám na tohle teď... No, takže to nevíte, kdo to tam hodí. Ne, takhle, to nevím, ale u ničeho. Takže opravdu jediné řešení je
já nevím, jestli je jediný, ale daný moment je zcela jistě nezbytné tu firmu vyměnit. Já s tím samozřejmě souhlasím, ale myslím, že to je velice rovný pro tu firmu, že my jsme ji platili, že se s ní rozloučíme, oni mají nějaké peníze, my nemáme uklízeno. To máte pravdu. Můžeme se i pokusit z nich něco, nějaké penále jim dát, ale osobně si myslím, že výsledek bude ten. My v daný moment vypíšeme penále, a pak se budeme o ně soudně tahat a oni se tady do konce roku neobjeví. No dobře, no ale přece mě to připadá naprosto tristní, že my někomu platíme, pak jsme s tím nespokojeni, ho vypovíme, ale prostě mu prachy dostával dál, že jo, a pak akorát takhle splatím rukama a budeme dát jenom firmu. My jsme se o tom bavili s paní starostkou, když oni řešili, byl po konci toho důvěrového řízení, že to bylo podstřelené, to bylo jednoznačně. Bylo to podstřelené naprosto dramaticky. No, ale já samozřejmě jsem proto, aby se vyměnila firma, protože ty úplně postoje, ale jako nedokážu si představit, že by hlasoval pro to, aby mi vypověděli jen tak bez nějakého trestu. Já myslím, že třeba nebude potřeba po nich žádat peníze, které nám nezaplatili, a bude to jenom na pohledávka nízké části, ale donutit je, tím, že řekneme, dobrý, tak my po vás nechceme žádné další peníze, ale tohle uděláte, prostě plněji jako to, co plnit měli. S tím, že prostě pro ně benefit je ten, že nebudou muset městské části nic platit, nic vracet, ale ať dělají, ať to dají do pořádku, to, co mají dělat, dá do pořádku. Čili plnění naturální. Kdybych se ptali jinak, jestli ještě vůbec jsou nějaké peníze, které jim ještě jako budou poslány. No určitě, smlouva je do konce roku, to znamená, pokud se domluvíme, ukončíme dohodu ke konci roku, tak do konce roku by měli normálně měsíčně fakturovat v souladu se smlouvou, to znamená, že tam je měsíční plnění. No tak by to asi chtěl říct spíš upozorňovat na případně prostě říct o pozor, můžeme taky pozastavit platby nebo něco takového, ale to je spíše opravdu vyjednávací věc. Já bych k tomu chtěla říct, že my jim už řadu měsíců neplatíme. Jenom Natura. Neb oni od nás odkoupili sekačku, respektive ten malou traktůry a odkoupili od nás ten malý náklad a všechno se to, jejich faktury se vlastně už řadu měsíců jenom započítávají. Takže fakticky od nás žádné peníze nedostávají. Zeptám se, nemáme žádnou výpovědní hudu, musíme držet konec roku. Ne, je tam výpovědní lhůta. Mně přijde smutné, že by se další 4 měsíce ještě platilo někomu, až si jsme říkali spokojení. Kdo to budou pýtat? Druhá otázka je vůbec ne. Oni asi ne, že jo? Tak já se omlouvám, poprosím vás, abyste se hlásili o slovo. Smlouva je postavená a koncipována tak, že oni nastoupili 1.4. a každá z účastněných stran může k 31.10. dát výpověď k 1.4. Je na 33. To znamená, že tam je žádná měsíční, anebo je to na základě vzájemné dohody. A jak ho předpokládáme, že bude dva výběrové řízení? Tak, na základě, my jsme samozřejmě termín ukončení dohody měli po konzultaci s firmou, která zpracovává veřejnou zakázku, tak, že předpoklad, že k 31.12. budeme mít vítěze, aby jsme tam měli i nějakou časovou rezervu, tak aby jsme měli jistotu, že od 1.1. budeme mít nové. A myslíte, že uspíšit se to nedá? Ne, určitě se to uspíšit nedá, vzhledem k tomu, že to je veřejná zakázka, nadlimitní veřejná zakázka, musí se podávat dneska nabídky všechny elektronicky, musí to být zveřejněno, musíte tam nechat lhůty pro odvolání, takže určitě uspíšit to nejde. Tohle je úplně ta nejzazší lhůta, tak aby jsme měli jistotu, že k 1.1. budeme mít někoho vůbec, kdo nám to bude. Děláš konstatovat, že jsme na posté pasti. Že se sice neuvízím, neplatit musím a nedokážu. My se snažíme samozřejmě a pan tajemník se snaží a myslím si, že první půl rok až rok to víceméně fungovalo a nebylo to úplně špatné. Myslím si, že naprosto spolehlivě funguje například vyvážení košů a doplňování sáčku na psí exkrementy. To prostě tam v té firmě mají různé zaměstnance na různé práce a každá ta práce je podle toho odváděna, takže například tady ta skupina, která se stará o tohle, tak si myslím, že to funguje tak, jak to nikdy nefungovalo a třeba s touhletou částí jsme spokojeni.
samozřejmě, že tam jsou jiné části, které nefungují tak, jak bychom si představovali. A nejdřív já, teď pan tajemník, teda co ho máme, se snažíme na nich klečet a v podstatě denně urgovat. Máme nějaký plány práce, plnění a všechno tohle, ale není to prostě snadné a jednoduché. Za kolik je pronajímáme tu garáž na tu asičánu? Já si to sami nepamatuju, schvalovali jsme to tady. Ale samozřejmě, že v souladu spolu s dohodou o ukončení jde výpovědní lhůta, aby skončili pronájem. A zvednout nájem, jako aspoň, aby jsme z nich něco měli, no, dobře, že to je uzavřená nájemní smlouva, tak si bude věc zdá, tam je, i tam je nějaká výpovědní lhůta a pohybujeme se opravdu, dneska máme 20. nebo 16. září, takže když začneme něco uplatňovat, budeme se bavit o jednom měsíci. Takže i to, co říkala paní starostka, samozřejmě s ukončením smlouvy jde v procesu ukončení nájemní smlouvy na tu asičárnu. A ještě upozorním na jednu věc. V podstatě důležité je, abychom se dohodli, a my jsme se teda dohodli, nebo firma je volná v dohodě. Mohlo to klidně skončit tak, že bychom se potom dohadovali, oni by trvali na výpovědní lhůtě, na což bez dohody měli právo až do toho dubna. My bychom na ní uplatňovali sankce a výsledek by byl, že by v zimním období mohlo dojít k tomu, že bude velmi problematicky udržovaná městská část Praha-Šeberově nebo Vrchní. Ale radost z toho samozřejmě nemám, opravdu je to můj každodenní chleba a to, co tady zaznělo, tak jenom potvrzují. A je to o těch lidech a zaměstnancích té firmy, protože nedá se to úplně paušalizovat. Pan Staněk. Tam dokážeme ve výběrovém řízení nové nastavit ty kritéria tak, aby nám tak byli nešťastníci, to nedej bože nevyhráznou. Já jsem chci zeptat, kdo z úřadu měl na starosti kontrolu, jak mu provádění? Ptáte se mě, to znamená, bavíte se o jakém období? No, to je podle firma, to bude teď jako, když nějak někdo půjde, že tak někdo měl kontrolovat, jako, jestli jsem půjde, čeho půjde. Na začátku já, a pak tam tady. A pak to dělám já. Tak jak to Veřejná zakázka. My jsme se už v té první veřejné zakázce snažili nastavit ta kritéria výběru tak, abychom se do podstřelení té zakázky nedostali. Tady se jedná o zakázku na dvě, ovšem je to velmi obtížné, protože to může zpochybnit Úřad pro hospodářskou soutěž. Tady jsme to opravdu intenzivně konzultovali s Konfet Konzult, která s tím má prostě zkušenosti a některá ta omezení nebo zpřísnění oni nám vyndali pryč z té zakázky s tím, že by určitě nám to úvoz shodil. Takže teď se snažíme vymyslet další možná omezení, ale v podstatě jediné možné omezení je, že do té smlouvy o celoroční údržbě dáte sankce. Ale všichni víme, že sankce neřeší to, když ta firma prostě to není schopná vykonat. To bohužel nefunguje, protože si na ně budete uplatňovat sankce, ale oni to stejně nebudou moc udělat. Takže my prostě můžeme jenom doufat, že tentokrát nenajde nějaký blázen, který to znova podstřelí a teprve potom zjistí, že vlastně to není schopen vykonávat. My jsme každopádně po jejich nabídce, u který jsme hned věděli, že je podstřelená, je dvakrát vyzvali k vysvětlení příliš nízké ceny. Oni udělali nejprve nějakou tabulku, kde specifikovali jednotkové ceny, které bylo zřejmé, že jsou prostě nesmysl. Tady jsme je vyzvali opakovaně k vysvětlení té nízké ceny a oni ji vysvětlili tak, že mají v Letňanech pracovníky, kteří jsou zaměstnaní jenom na částečný pracovní úvazek a oni vlastně by je potřebovali nutně vytížit na celý úvazek a protože vlastně to jsou schopni z tohoto důvodu dělat tak levně. A my jsme nemohli je vyloučit, protože to by nám úvoz chodil a neměli bychom žádnou firmu. Takže teď opravdu můžeme jenom doufat, že žádný takovýhle střelec
se neobjeví. A každopádně, když oni tam přišli tehdy, potom, ještě potom, když tu zakázku vyhráli, tak ještě několikrát jsme se jim ptali, se sousvěstí tím, že to chtějí podepsat tu smlouvu. Potom ji oni podepsali a když u nás byli na podpis té smlouvy, tak se velmi divili, že se jedná o údržbu Šeberova i Hrnčíř, netušili, že Hrnčíře jsou také naše části. Že můžeme bez uvedení důvodu odstoupit. Tím takovou záchranu bez útamí, kdyby opět tato firma zvítězila? To je bez pochyby vyloučený. Musíte mít vždycky nějakou výpovědní lhůtu. A problém té výpovědní lhůty, proč byla nastavená tak, jak bylo řečeno? Ta výpovědní lhůta vlastně v podstatě pololetní... Já jsem myslel odstoupit z řízení bez uvedení důvodu. To nemůžete, když už je to nadlimitní zakázka. Zákon o veřejných zakázkách uvádí, že veřejnou zakázku můžete zrušit jedině v případě, že na ní neseženete financování. To je jediný zákonný důvod. To znamená, že když třeba vypíšete stavební práce a pak na to nedostanete dotaci, tak to je jediná možnost, jak to můžete legálně, že to už nadlimitka zrušit. Ale v tomhle případě my na tu údržbu musíme mít v rozpočtu vždycky peníze, pokud nedostaneme jedinou nabídku, která bude desetinásobná, než kolik máme v rozpočtu. Takže ten legální důvod zrušit tu veřejnou zakázku v tomhle případě nemáme. Pan senátor se hlásí. Viděla jsem vás. Já jsem přišel na úplně jiný bod, ale nedalo mi, abych do toho nepromluvil. Já možná jednu zkušenost z Prahy 11 a jeden dotaz na pana tajemníka nejspíš. Na Praze 11 v roce 2014 proběhlo také výběrové řízení na firmu na údržbu zeleně. Vyhrála to velká firma AV, která nabídla velice nízkou cenu. Přesně jak tady říkala paní, proběhla korespondence o vysvětlení té nízké ceny, protože byla ambice tu firmu vyloučit, ale samozřejmě byli jsme varováni, že když ji vyloučíme bez a ona doloží nějakým způsobem, že tu cenu dodrží, takže je ohrožena ta zakázka, tím pádem je udržba zeleně. Ta firma po půl nebo tři čtvrtě roce skutečně ukázala, že to za tu cenu neumí dělat, začala se snažit tu cenu zvedat a podobně, až to skončilo teda jejím odchodem. A na Praze 11 se vyřešila údržba zeleně tak, že tam máme městskou akciovou společnost a ta teda údržbu zeleně dostala do své náplně, takže vlastně ta městská akciovka dělá údržbu zeleně. Myslím si, že to je docela dobrá cesta, dělá to i spousta menších měst, já vím, třeba tady Jesenice teďka si vytváří nějaký komunální podnik služeb, přes který se to dělá. Zase na druhou stranu třeba Praha 10, teď co vím, taky bojuje s tím výběrovým řízením, myslím, že dokonce to bude s jeho zadáním na údržbu zeleně, protože tam chtějí změnit firmu. Takže určitě vybrat správnou firmu je strašný problém, já se tady do toho řešení vám nebudu plíst a jenom si chci zeptat pana tajemníka, abych měl se zkušenost odinu, jak jinak, o kolik procent jako nižší byla ta cena než té vítězné firmy, než těch zbylých. Pan tajemník neřekl, že v tu dobu nebyl. A, dobře, tak. To s dovolením zodpovím já. Ta cena, kterou budu říkat, je za 4 roky. Vysoutěženo máme za 6 milionů. Jo, tak za 4, pardon, tak. Tak vysoutěženo máme za 4 miliony za 4 roky. Další nabídka byla 6 milionů, další 12 a další 24. Jsou to ceny za 4 roky, byly to 4 nabídky. Jo, takže za 4, 6, 12 a 24 byly nabídky. Takže když si to počítáte a vydělíte ty 4 miliony 4 roky, je to milion za rok, takže to je nějakých 70 tisíc za měsíc za údržbu celé tady s těma lidma strojem a prostě postřeno. Děkuji. Tak pokud jde jiný, tak já ukončím diskuzi a dám hlasovat o původním návrhu, kdo je pro původní návrh usnesení. Tak všichni jsou pro, děkuji, návrh byl přijat. Bod číslo 9, smlouva o poskytování služby obecného hospodářského zájmu a veřejnoprávní smlouva o poskytování dotace se společností Jihoměstská sociální AS na dovoz obědů pro seniory. V rozpočtu na rok 2019 máme na dovoz obědů seniorů 60 000 Kč jako loni. Obědy dováží jako v minulých letech Jihoměstská sociální AS, se kterou ale dosud nebyl pro tento rok uzavřená smlouva a musí ji schválit zastupitelstvo městské části.
Dne 8.8. rada schválila usnesení číslo 2/18/2019, kdy souhlasí s uzavřením smlouvy a návrh usnesení zastupitelstva je totožný jako v loňském roce. Zastupitelstvo městské části Praha Šebro schvaluje uzavření smlouvy o poskytování služby obecného hospodářského zájmu a veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace ze společnosti Jihoměstská sociální AS se sídlem Ocelí Kola 672, zastoupenou inženýrem Petrem Dvořákem, ředitelem společnosti IČ 2846-1835 a pověřuje starostku podpisem smlouvy. My jsme jednali s Jihoměstskou sociální, byla tam se mnou paní Dvořáková, ohledně těch různých podnětů, které jsme tady měli tehdy na tom zastupitelstvu. A v podstatě nám bylo řečeno, že nikdo z občanů městské části oficiálně, mimo různých jakoby jenom nahodilých telefonních dotazů, nepožádal o jiné služby sociální, které by chtěl plně využívat, než ten dovoz obědu. Stejně tak jsme se s Jihoměstskou sociální domluvili a doufám, že to pořád tak bude, že v momentě, kdy tady vznikne dům pro seniory, tak ten naplní vlastně tu funkci toho, že obědy budeme dovážet tady od nich, protože Jihoměstská sociální díky tomu, jak má hustou potřebu vlastního jižního města a Chodova, tak pro ně o dovozy sem k nám, když ta zástava je relativně rozdrobená, tak je to stojí velké náklady a samozřejmě úplně nejsou nadšení z toho, že nám to sem vozí. Na druhou stranu, vzhledem k tomu, že už ta služba zde byla zavedená, tak to nechtějí úplně 100% rušit. Tak, otevírám diskuzi k tomuto bodu. Já jsem tedy měl zájem o další služby Jihoměstské sociální a ta mi sdělila, že je to jen pro občany Prahy 11, že Šeberov nepokrývají. A dokonce jsem o tom mluvil s někým z vedení Prahy 11, že to tam nějak ještě proberou, ale už to nějak další výhoda nebylo. Čili požadavky byly. Tak nám s panem ředitelem, a byla tam zástupkyně přímo, máme prostě tyhle informace. Tak pro ně to skončilo tím, že Šeberov nepokrývá. Ne, řekla, že tam byl nějaký jeden telefonický dotaz, ale že tam jakoby nebylo, že nebyl žádný požadavek. Ale nedokážu to prostě posunit pro potvrzení proti tvrzení. Tak, pokud nikdo další, tak uzavírám diskuzi a dávám hlasovat o návrhu usnesení, kdo je pro. Všichni zastupitelé jsou pro, děkuji, návrh byl přijat. Nyní přistoupíme k úpravám rozpočtu. Úprava rozpočtu číslo 23/2019 souvislosti s uzavřením finančního vypořádání za rok 2018. Poprosím paní místostarostku. Takže tato první dnešní úprava rozpočtu se týká uzavření finančního vypořádání za rok 2018. Musíme každoročně vypořádat celý rozpočet s hlavním městem Prahou a udělat na základě toho podle pokynu hlavního města Prahy rozpočtovou úpravu. Tady ta rozpočtová úprava především se týká vratky 11,7 tisíce za volbu prezidenta, které jsme nevyčerpali, a 26 tisíc za volbu do zastupitelstva hlavního města Prahy a zastupitelstva městské části 26 tisíc, které jsme už dávno vrátili, akorát je potřeba udělat rozpočtovou úpravu a potom ještě další rozpočtové úpravy, velmi drobné. Když se podíváte na celkovou rozpočtovou úpravu, tady vidíme vrácení 11 726 tisíc na volby, 10 tisíc prostě vracíme z účelové prostředky dotace a další dvě úpravy ve výši tady 0,1 tisíce a 0,2 tisíce, které prostě vyplývají z finančního vypořádání hlavním městem Prahou a všechny tyhle ty částky už byly vzájemně i vyrovnány z účtu. Takže před vámi je návrh usnesení. Není další, takže já to zrovna takhle budu rolovat. Kdybyste měl kdokoliv nějaký dotaz, návrh usnesení zastupitelstva městské části Praha Šebrov schvaluje úpravu rozpočtu městské části Praha Šebrov číslo 23/2019 v souvislosti s uzavřením finančního vypořádání za rok 2018 a rozpočtovou úpravu máte před sebou. Otevírám diskuzi k tomuto bodu. Nikdo, uzavírám, dávám hlasovat o návrhu usnesení, kdo je pro. Všichni jsou pro, děkuji, návrh byl přijat.
Máme další úpravu rozpočtu číslo 24/2019 v souvislosti s poslední splátkou finanční výpomoci hlavního města Prahy na výstavbu pavilonu mateřské školy Hrnčíře. Poprosím ještě jednou paní místo starostku. Takže Rada hlavního města Prahy schválila, že můžeme předčasně splatit mimořádnou návratnou finanční výpomoc, kterou jsme si zapůjčili na výstavbu mateřské školy Hrnčíře, vzhledem k tomu, že se nám na celý ten zbytek splátky podařilo sehnat, řekla bych, prostředky. Ta splátka byla ve výši 17 852 780 korun a 54 haléřů. A touto poslední finanční splátkou je teda celá ta výpomoc už splacena, jak jsem řekla. A splátka bude jednak ze dvou mimořádných účelových dotací od hlavního města Prahy, a to ve výši 8 milionů a ve výši 4 miliony, čili celkem 12 milionů korun, které se nám podařilo získat letos z rezervy hlavního města Prahy. Dále z poskytnuté dotace z operačního programu Praha po růstu ve výši 5 737,6 tisíce. Dále jsme na to ponechali dotaci hlavního města Prahy z výherních let hracích přístrojů ve výši 100 000 korun. A dále máme v rozpočtu nevyužité rozpočtované prostředky ze služeb Smart City ve výši 15 000 korun. Když se čteme tyto částky, tak nám vychází částka, kterou jsme měli splatit, a proto ji můžeme splatit už celou a nezbyde nám žádný dluh. Takže návrh usnesení zastupitelstvo městské části Praha Šeberov schvaluje úpravu rozpočtu městské části Praha Šeberov číslo 24/2019 v souvislosti s poslední splátkou finanční výpomoci hlavního města Prahy na výstavbu pavilonu mateřské školy Hrnčíře. Na splátku budou použity následující finance. Poskytnuté účelově vázané dotace z hlavního města Prahy na výstavbu mateřské školy Hrnčíře ve výši 8 milionů korun a 4 miliony korun. Poskytnuté dotace z operačního programu Praha po růstu ve výši 5 milionů 737,6 tisíc korun. Poskytnuté dotace hlavního města Prahy z výherních hracích přístrojů ve výši 100 000 korun a nevyužité rozpočtované prostředky městské části ve služeb Smart City ve výši 15 000 korun. Úpravu rozpočtu vidíte za mnou na tabuli. Ta firma nedožila, tak ono to je pro měsíce tuším, že jestli to nějak sankcionovaná, to je to nebo jistě. Tak firmě jsme v souladu se smlouvou vystavili penále v plné výši, ve výši zhruba 3 miliony korun, necelé 3 miliony korun na konci loňského roku, a v současné době to řeší právníci, protože my jsme to udělali zápočtem na poslední fakturu. Takže sankce samozřejmě byly uplatněny, my to máme ve výsledku hospodaření a v účetnictví roku 2018, ale není to právně uzavřené, protože se brání, a předali jsme to, říkám, někdy na jaře loňského roku jsme to předali právním zástupcům, kteří to stále řeší. Tak. Ještě někdo? Někdo. Tak, uzavírám diskuzi a dávám hlasovat o návrhu usnesení, tak jak to paní místo starosta přečetla, kdo je pro. Všichni zastupitelé jsou pro návrh, byl přijat, děkuji. Tak, bod číslo 12, žádost o změnu územního plánu hlavního města Prahy, pozemek parcelní číslo 571/6, katastrální území Šeberov, Hrnčíře při ulici k Šeberovu. Já nejprve přečtu důvodovou zprávu a pak dám slovo tady účastnění, protože mě požádali, aby mohli mít krátkou prezentaci. Dne 21.8. došla na úřad městské části žádost o změnu územního plánu hlavního města Prahy, pozemek parcelní číslo 571/6 od majitele paní Piklové, Hráškové a Trmalové. Jedná se o změnu funkčního využití pozemku v Hrnčířích přiléhajícího k ulici k Šeberovu o rozloze 2252 m² z funkční plochy ZMK na OB, případně OV. Žadatelky dále předložily posouzení hydrogeologických poměrů, všichni jsme to dostali v příloze důvodových zpráv. Změna se týká stejného území, jako je dříve návrh na pořízení změny územního plánu
číslo 571/248, 571/182, 571/44 a 570/259 katastrální území Šeberov o rozloze 10,5 tisíce metrů čtverečních, také ze ZMP na OB. A dále se týká projednávané změny územního plánu pozemku parcelní číslo 571/6 a 571/181 část katastrální území Šeberov o celkové rozloze 3238 metrů čtverečních ze ZMP na OB, případně OV. Byla to změna územního plánu Z31/77, požadavek na obytné území na základě podnětu na změnu územního plánu P104/2016. K oběma změnám přijalo zastupitelstvo městské části na svém 25. zasedání 26.3.2018 usnesení, kdy zastupitelstvo nesouhlasilo s návrhem na pořízení změny územního plánu a s projednávanou změnou územního plánu ze 31 minimálně do doby zpracování. Zastavovací studie s návrhem komunikačního systému a řešení odvedení od srážkových vod a podtlakového splaškové kanalizace v celé lokalitě ZMK a pověřilo starostu poslání tohoto stanoviska na odbor územního rozvoje. Důvody nesouhlasu s oběmi změnami byly, že celé území mezi ulicí Žluťáskova a zástavbou ulicí Karfíkova je zařazené do celoměstského systému zeleně ZMK, který byl vždy ze strany odboru ochrany prostředí magistrátu hlavního města Prahy vyžadován a podporován a žádné změny územního plánu v této lokalitě nikdy nebyly kvůli ochraně životního prostředí povolovány. Nyní jsou ve schváleném podnětu a v dalším navrhované změně navrhované pozemky k zastavění. V celé této oblasti je vysoká hladina spodní vody a jsou zde prameniště. Pokud nemá hlavní město Praha nadále zájem na zachování celoměstského systému zeleně, je nutné nejprve zpracovat pro celou oblast zastavovací studii s návrhem komunikačního systému a zejména s řešením odvodnění od srážkových vod i řešením podtlakového splaškové kanalizace v celé lokalitě. Do vyřešení těchto skutečností s návrhem na pořízení změny územního plánu uvedených pozemků a projednávanou změnou městská část a zastupitelstvo nemůže souhlasit. Návrh usnesení vychází z původně schváleného usnesení, kdy zastupitelstvo nesouhlasí s návrhem do doby zpracování zastavovací studie s návrhem komunikačního systému a řešení odvedení v celé lokalitě ZMK. Tak, to je zhruba stručně řečeno. Já poprosím jenom, kdo bude za vás? Určitě. Máte tu flašku, tak jo. Máš to? Já si to pustím, když tak. Flašku. Já se omlouvám, můžete se nám jenom představit, protože jsme se... paní Hráškovou a paní Pepalou známe. Já jsem Maňka Hrášková, zdravím všechny. A já jsem Píklová. Jo, děkuji. Tady všechny tři. Dobře. Já jsem Jirek Hrášek, si. Já jsem člen širší rodiny, já jsem se tam přivdal. Co vám z toho zpustit? Tak vidíte tamhle na tom, můžete říct. Můžete to obrázek někdo začít a po prezentaci toho, že to asi ten obrázek bude jednodušší. Jo, takže jedničku. Tak říkejte, já si to pokusím ovládat. Jenom když jsme navázali, krátce to přečtu, protože to je jméno majitele. Takže tady mám informaci, žádáme o přehodnocení stanoviska této pozemek, ale pokud se bavíme jenom o té změně, kterou jsme žádali my, to znamená původní taze 3177, to jsou jedna z operativa pozemky a v této chvíli ta žádost o změnu se týká jenom této části. Na hlas. Tento pozemek je 30 let blokován díky takzvanému biokoridoru. A tento důvod již není aktuální. Za druhé, námi požadovaná změna není, je pro rodinný domek v oblasti historického jádra obce. Ve stavebním pásmu přihlaží silnici, což znamená, která se dozvěná jen vedle té části. Téměř ze všech stran je potom jako vystavěn, všechny ostatní odbory jeho prostavu doporučují nebo nezakazují. I další z podmínek nám předložených jsou splněny. Spodní vody jsou vyloučené, kanalizace je provedena v vlastně městskou části Šeberov.
Tady mám starostku, bylo řečeno, že by se zmíněné pozemku měla týkat obslužná komunikace pozemku, označeno červeně. No a jak se potom... Jste vlastně na oblast červeně, jak to bude slyšet? My jsme se snažili jakoby nějakým způsobem řešit jinak komunikaci, která byla vámi navržená a požadována, protože tam je potom ještě další obrázek, když jsme to navrhli jinak, protože nevidíme jakoby koncepčně důvod, vyvedla přes ty naše jako pozemky. Ne. Jo, tady vlastně možnost napojit to na tu žluťáskou, babočková, tady babočková. No. Tady jde o to, že ještě když se stantor navrhujete vy, aby neznáme, kdo se to další cestu, nikam nevede. Takže z našeho pohledu. A ne, a že ho, že neznáme praktický důvod, proč to stavbu, takové komunikace, všechny okolní pozemky jsou přijelnou cestu malý. Nebo se řešit jiným způsobem. By tam šlo nějakou třetinovou kompenzaci částku našeho pozemku, přijde nám to komplikovaný, jako, jak by se to právně dělalo, či jejich pozemky, nebo jak by jsme zase začali. Tam jde o to, že my skutečně tím, že tady bude jeden domek, tam nemáme důvod řešit celou tu oblast. A pokud ta cesta povede tudy, tak nemusí ani tyhle ty domky souhlasit s tím, že budou mít zpomstán cestu. Pak tady máme cestu, která má do silnici, která má věstní břemeno a je uzavřená tady, tak je to prostě stranou. A jsou tam jiné možnosti, třeba ta žlutá může být třeba nějaký obchvat do budoucna nebo tak, ale jako prostě nevidíme tam jediný symbol, proč vlastně ta cesta červená by tam měla být. Tak já tedy, protože jsem u sebe měla paní Hrášku a paní Trmalovou, tak to trochu uvedu na pravou míru. Já jsem neříkala a nejsem architekt ani urbanista. Já jsem říkala a navazovala jsem na to usnesení, které tady bylo řečené, že jsme chtěli zastavovací území celého toho území. Já jsem neříkala, že by to takto muselo být, protože nejsem ten architekt ani ten urbanista. Ale my jsme chtěli vyřešit celé to území ZMK jako celé. A to, že tady vytrhneme prostě, já vás, a říkala jsem to i oběma, já chápu vás jako majitele pozemku, že chcete zhodnotit to své území. Kdybych tam ty pozemky měla, tak tady budu úplně stejně jako vy. Ale z pohledu nějakého koncepčního řešení a toho, jak se doteďka s tím územím pracovalo, je tady vytržení toho jednoho pozemku, z toho celého celku, prostě absolutně nelogické. A já bych chtěla, a prosili jsme paní Holadovou, která spojila ty čtyři majitele, které jste tam měli, tak vím, že byli spojeni, byli dokonce za mnou a to potvrdila i paní Trmalová, i paní Hrášková, že nějaký pán za váma byl právě od nich. Ale bohužel se to teda nevyvíjí dál. Ale bylo by fajn, kdybyste se všichni nějakým způsobem opravdu spojili a udělali jednu zastavovací studii na celý území tak, aby to mělo hlavu a patu. Protože v momentě, kdy každý bude mluvit sám za sebe, tak to prostě je to vždycky špatně. A já jsem neříkala, že ta cesta musí být přesně taková, protože já opravdu nejsem architekt, nejsem urbanista, nedokážu říct a nedokážu to navrhnout. Ale v momentě, kdy se to jednou zavře, tak se to navždy zavře. To jo, ale takhle, my nevidíme ani důvod pro to, aby ta cesta jako taková vůbec vznikla. Tady ty přístupy pro ty pozemky, ať mají jakýkoliv jako záměr, nikdy není uzavřena. Tady je vždycky jiný přístup a lepší. Tady, i když přesto, že tohle stojí součást historického jádra obce, a pokud by tady vznikl domek, to, co uzavře, je jediná tohle část, která nepatří nikomu jinému než sestrám. My nevidíme, jako důvod, proč jako koncepčně se tenhle pozemek týká celé té oblasti. Vlastně. Co by spojovala ta silnice? Čemu by byla, nebo jak? No, co by spojovala? Když tady je konec pozemku, tady je golf,
celý tady z té části. Tady jsou v podstatě ulice Karpíková, která navazuje na pozemek. Proč ten urbanistický záměr nebyl vymyšlen městským úřadem dříve? Když ta Karpíková je města Prahy. A tam jsou oba dva ty pozemky navazující na Karpíkovou, jsou červené. Cesty, jízdy. Tak ještě před paní místo, před paní Kratochvílovou to doplním. Ulice, ta lokalita Jimšmanová a tady ta lokalita byla zastavována v souladu se zastavovací studií, kterou vymyslel pan architekt Miška. To ještě za Jirky Rita a za Květy Vytvarové. Ta studie byla zhruba 20 let stará. A to celé území se takhle zastavilo v souladu s tou zastavovací studií. A nikdy se nepočítalo, že lokalita ZMK se zastaví. Proto se nikdy neudělala žádná zastavovací studie tady na to území. Protože tam zád nad americkými domkami, mezi americkými, na konci směrem na rozkoš. Ale tam je prameniště a vlastně celý tohle území Praha tam vždycky držela úsest. Proto nikdy městská část tady nezadávala žádnou zastavovací studii, protože se nikdy nepředpokládalo, že se to zastaví. To znamená, že já nejsem urbanista, my jsme právě chtěli, aby to někdo vymyslel, kdo tomu dá hlavu a patu. A to území se spojí. Já chápu, že vy jako majitelé chcete změnit zeleň na rodinnou zástavbu. Ale já jsem neřekla, že ta silnice musí být takhle. Neřekla jsem, že to takhle bude. Ani nevím, kam by to mohlo být nebo nemohlo. Ale snažím se, aby to z hlediska obslužnosti a z hlediska významu městské části mělo hlavu a patu, stejně jako ty ostatní celky. Ale byl to jako takový návrh od starostky v době, kdy jsme to tam podávali, ale tady v těch úsecích je ten hydrogeologický průzkum nám prokázal, že tam nikde není žádná povrchová voda a že tam není žádný prameniště. Ale to se nejedná o pozemek, které bychom, kdo část to byla v prvním jednání, teďka jednáme o tento pozemek a nehledě na to, že tyhle ty domy tam mají v záplavové oblasti zemka postavené domy mají obří zeď postavenou. Takže tam v podstatě vůbec ničemu nebrání tento pozemek mít jako stavební. Tak paní Kratochvílová se hlásila. Já bych jenom k tomhle chtěla jednu věc. Tady určitě jako zmíně nejde o to, dát tady něco jakoby úmyslně jako schazovat ze stolu, ale jde o to, že v podstatě důvod, proč paní starostka chce, aby ta studie byla nějak komplexní i s ostatníma majitelama, nebo my chceme, je ten, že vlastně Hrnčíře nemají v podstatě žádnou pozuvku, když to řeknu, unikovou cestu, kdyby se cokoliv třeba stalo. Jo, Hrnčíř se dostane z zespora, nebo se do Hrnčíř dostanete ze spora, ale v případě, že by třeba, já nevím, jo, by to opravdu přeženu, se stal nějaký velký problém, jako třeba když se stavily silnice a tak dále, jezdilo se přes pole. Tím samozřejmě nechci říct, že by vám někdo tím chtěl sebrat ten pozemek, ale jako by vytvořit tu studii tak, aby ta silnice třeba, nebo ta ulice nějaká, která by tam mezi těma stavebníma parcelama byla, se vyvedla logicky tak, aby se prostě tady odsud dalo dostat vlastně třeba na tu rozkoš. Na tu poprosím vás ještě. Já jsem mluvila, pokud by jakákoliv cesta vedla přes ten pozemek, tak jsem to vlastně zjistím. A tady už je pozemek, který neprojedete. Je to zastavěný, tady ty cesty tady úplně nikdy. Jo, i když jste počítali s tím kvůli, tak tady už nikdy prostě nesedá. Tady jsou 3 metry, tady jsou 3 metry úzký proužek a tady celý tohle je jako kompaktní jeden pozemek. Jako říkám, já taky nejsem architekt. Já vím, jo, ale to je jenom logika. Toho, proč jakoby nám jde o to, aby to území bylo řešené jako celé. A proč teda je to nějaký smysl? Proč teda ta silnice nebyla využita místním úřadem jako tím záměrem, aby tu silnici na tu rozkoš to pokračovala těma pozemkama Karpíkova a dál, kde mají ty břemena? To není naše území, to jsme na to je vaše území, Karpíkova je vaše obce, to je pokračující. Má břemena tohle ten pán. Ale to je v souladu se zastavovací studií architekta Myšky, takhle to bylo. Já vám říkám, že a z kterého roku je? Je to zhruba 20 let starý a postupně se to naplňuje. Ta brána je tam rok, 2. Ale ano, ale zastavovací studie je starší a postupně to území se naplňuje v souladu s tou zastavovací studií. To znamená, že se to postupně. Postupně to bylo tak, že tady ta lokalita zůstane zaslepená, protože nikdy nikdo neuvažoval, že tu lokalitu mezi americkými a anglickými domkami, to ZMK, někdy někdo zastaví. Pořád se tam historicky držela zeleň.
Ale možná, že když se udělá architektonická studie, tak vyjde. Ne, ale může se stát, že vyjde a řekne, že ten váš pozemek se má takhle zastavit. Magistra. Třeba vám dá někdo za pravdu a řekne ten architekt nebo urbanista, že to takhle je. A ještě bych jenom ráda doplnila. To není moje stanovisko nebo můj názor. Nejprve tohleto, ten váš podnět šel do stavební komise. Stavební komise je složená z odborníků, z architektů, urbanistů, inženýrů, stavebních a nikoli ze zastupitelů. Teď ve stavební komisi máme jednoho zastupitele, pana Staňka, minulý období tam byl pan Škůrek a jsou tam opravdu odborníci. Ty dali stanovisko radě a rada ho předložila zastupitelstvu. To nebyl můj názor. No, já pouze přebírám stanovisko stavební komise, rady a já ho sem předkládám. Bylo to neoficiálně, ale v podstatě při předávání naše druhé žádosti si jsem o tom bavila, že to takhle jako, že tam tu silnici chceš. Akorát to je... není pravda. Je, ale tady mladá paní jak říkala, že kdyby se nevybůh něco dělo na rozkoši, jak by se tam kdo dostal, bych chtěla vidět, jak se jak by se někdo někam dostal, když tohleto je všechno ohraničené. A kamena má, tam jsou kameny. Tam nejde se nikam dostat. Ale tohle to by měl navrhnout ten architekt nebo urbanista, ne my. Protože nám ani na IPR, ani na ministerstvu dopravy, ani na magistrátu, na nakonec nepožadují, aby tam nějaká silnice byla. Ani studie. Proto jsme si dovolili s tím myslet. A zároveň magistrát tady doporučuje, že byla tu první část té stavby v tom jádru historickým, kde se to není. Tak to nemusíme hodnotit z té třeby radou. Pane Staňku, můžete říct stanovisko stavební komise? Nevím, že jste dál byl člen stavební komise. Štěpán se mluvá. Aha, Štěpán se mluvá. Pán Škůrek v Kyni. A Štěpán se mluvá. To je teda toho zasadní komise, ale se vypůjme si jen toho samou posudí teda. Třeba dostaneme. Já bych ještě měla dotaz, jak by to bylo tedy s tou kanalizací. Tam je podtlaková kanalizace v celých Hrnčířích, která už teď má problémy. No to jste říkali 3 minule. Tam vznikla ta nerozice. Od té doby, co to bylo vzneseno jako... Je zrenovovaná. Tam už je gravitace teď. Komunikaci v tomhle úseku je gravitace. Mě by zajímalo, že teda, když chtějí tady to stavět rodinné domy, to jsme slyšeli, tak proč tady, když máme už hlavní, že jo, pozemeček, tak proč tady, tak by určitě nebyla ta podtlaková kanalizace a tam vůbec... Tak prý tam je gravitace, tady mě opaně starostka informovala. Jo, takhle, jo, ale tam, jste říkali, že tam je nějaká ta voda. Nevím, ale když je tam tolik nejasností, to je pro mě, tak to lidi budou teda tady stavnosti. A řekněte mi, jaký je rozdíl mezi tím, že jsme to schvalovali v roce 2017 a teď bylo toho, že se mi dodala studie, kterou teď zastupnil. My vůbec neslyšíme, prosím. Neslyšíme, že to je ten randál. Slyšela jsem se teď pana Popilař, říká, že by to chtěl vrátit znova do stavební komise. A já jsem se ptala, jaký je rozdíl oproti tomu roku 2017, mimo toho, kdy zastupitelstvo požadovalo územní studii na celé území. Jaký je rozdíl mimo toho, že tedy byl dodán hydrogeologický posudek na ten jeden pozemek, nikoliv na celý území. Nebyla dodána zastavovací studie na celé území. To znamená, že vlastně jako by podle mě jsme úplně ve stejném bodě, jako jsme byli a zastupitelstvo tehdy přijalo nějaké usnesení. Já jsem to pro něj hlasila. Jasně, ale já mám pocit, že trošku by to měla zakonace, nebo změnil pravdu. Já jsem původně nechtěl do té diskuze vstupovat, jsem součást rodiny a když jsem může být zaujatý, ale já to považuji za diskriminační, jestliže oni nemají stejný právo nebo my, jako ty ostatní majitelé těch pozemků, protože tam všechny ty důvody postupně padají, proč ne. A proč teda ne teď nakonec, když tam stejně budou stavit na těch ostatních pozemkách a stejně se ti lidi, samozřejmě, kdyby tam byla silnice, oni budou být zrozený pozemky, čili oni budou proti, jako nikdy se nemůžou dohodnout, protože jim by vyhodnout, kdyby tam byla silnice, která by vedla nikam, jako úniková, nesmyslná, protože nikam dál nevede.
Čili všechny body, proč ne, postupně padaly. A najednou tady není proč ne a pořád to je ve stejném bodě, já to opravdu považuji za diskriminaci. Tak já to ještě upřesním, já nevím, jestli jste vnímal ten začátek, kdy jsem říkala, že zastupitelstvo i tu změnu těch ostatních majitelů zamítlo a nesouhlasilo s ní. A domluvili jsme, a to usnesení bylo úplně stejné jako tady pro tu změnu, že bychom chtěli, a zastupitelstvo požaduje, územní studii na celé území, to znamená, že ostatní na tom také nebudou stavit, protože zastupitelstvo jim dalo nesouhlas s tou změnou, dokud nedodají územní studii celého území. To znamená, že to není tak, že oni budou stavit. Je to pro všechny v tom území úplně stejné. Pani starostko, tady se přece bude stavět. Když ne letos, tak zítra. Je to prostě oblast, kde se bude stavět. Říkte o pozvěc. Nikdy tam už jako zeleň nebude, bude se tu stavět. My to všichni přece víme. To je spol selského rozumu s formalismem, to, co já tady sleduju. Já bych tomu chtěla říct, že vaše tvrzení o tom, co tam bude stavět, je velmi odvážné. Protože územní plán tam drží zeleň a úses. To je podobný, jako kdybyste řekl, přece se jednou zastaví Hrnčířské louky. Proč ne? To je přece logický. Ne, my se prostě snažíme, aby se tyhle oblasti nezastavovaly. A v případě, že v téhle oblasti tak nějak couváme, bych řekla, že by to za určitých okolností bylo možné, tak ale couváme jenom za určitých podmínek, které nám doporučila stavební komise. A stavební komise doporučila, v případě, že se ten úsek tady má zrušit a změnit územní plán, není pravda, že byste měli nárok tam teď stavět, nemáte, protože územní plán tam nepovolí. To znamená, že změnit územní plán, tak jedině v případě, že celé to území bude vyřešené komplexně. A vy říkáte například, že tím, že vy tady postavíte jeden rodinný domek, se vlastně pro ty ostatní nic nestane. Ale stane. Takže oni například by neměli potom už celé to další území, jak on odkanalizovat. Protože by se nedostali na tu hlavní, kde vede splašková kanalizace. Takže to není docela pravda, že vlastně by... Splašná kanalizace mívá spát a... Jo, já jenom chci říct, že... A to je stejné, co říkala paní starostka. My nejsme odborníci, my nejsme urbanisti, nejsme architekti a nejsme projektanti. Stejně jako stavební komise nám doporučila, ať nějaký odborník udělá nějakou zastavovací studii, která tohle všechno vyřeší. Vyřeší splaškovou kanalizaci, vyřeší dešťovou kanalizaci v té oblasti, která je podmáčena. A pokud se to stane, tak zastupitelstvo bez pochyby se k tomu postaví vstřícně. Ale zatím se to nepodařilo a my nechceme řešit jednotlivé pozemky, které by nám mohly do budoucna způsobit potíže. Takže já to za diskriminaci nepovažuji a tvrzení, že tohle se jednou zastaví, považuji za velmi odvážné. Tak paní Hrášková? Já bych chtěla ještě k tomu tak maličko, jakože třeba v tom prvním, v druhém našem pozemku voda není. Možná na nich je teda voda, ale když se nechá postavit dva domy v záplavové oblasti ZNK vedle rybníka, přímo, a tam se to v podstatě nedá skrz ten pozemek odvést, tak je to taky pováženo, že jo? To ještě upřesním, paní Hlavinová před platností stávajícího územního plánu získala na tyto dva pozemky územní rozhodnutí, kdy ty rodinné domy tam byly umístěny. Pak začal platit územní rozhodnutí, nikoli stavební povolení. Územní rozhodnutí ty pozemky a ty domy tam umístil. A kdo je tam před platností? Stavební úřad to tehdy dovolil. Stavební úřad je na Praze 11, nikoli městská část. Paní Hlavinová tehdy tam ty územní rozhodnutí získala, umístila tam rodinné domy a pak začal platit stávající územní plán, který tam říká, že tam je zeleň, městská krajina, kde se nesmí stavit. Ale to bylo před 2000. To bylo před rokem 2000. Ano, územní rozhodnutí bylo před rokem 2000. Mně na magistrátu řekli, že ta druhá stavba byla v podstatě pouze žádost podána v 2002 a přesto to tam za 3-4 roky stála budova,
A i když se na zámku nemá ohrazovat pozemky, tak je tam zděná zeď po celé straně, takže kdyby tam cokoliv bylo podmáčeno, tak v podstatě není šance to tam tudy odvíst. A takže v tom případě by se to, ty tři pozemky nebo čtyři stavební, by se stáhly k ty ulici naši nahoru a tam tudy by se to vedlo? Já to nedokážu říct, protože nejsem ten odborník. No já taky nejsem odborník. Paní Slavinová získala na tyhle dva pozemky území, protože si to umístila před platností stávajícího územního plánu. Na magistrátu nám řekli to o tom. Pak je to chyba stavebního úřadu a nikoliv nás. Tohle to jako opravdu my neovlivníme. Ale to je špatný, že u rybníka se může stavět a za rybníkem ne. Stavební úřad tomu taky neměl žádný podklady. Stavební úřad evidentně musel vydat stavební povolení, takže jako, my jsme že stavební úřad nedá. My jsme byli v archivu na Praze 11 před třema rokama a tam se všichni strašně divili, tam stojí dům, my v mapách nic nemáme. Nikde nic nebylo. A to je podně na pana senátora Kose, aby se stavěl na Praze 11 dělal pořádek. Ale, jako, opravdu my nemůžeme řešit když tady, když tady bylo zastupitelstvo, když my jsme tady měli na prvním zastupitelstvu a lidi nebyli obeznámeni s ničím takovým, pokud tam nedošli. A pokud to nebylo v mapě, tak nemohli přeci vědět, co tam schvalujou, jako když tam ty domy nebyly ani v mapě. Jo, a to bylo teda na archivu na Praze 11. Tak, já jenom ještě upřesním, že tohle není, že zásadně ten váš návrh odmítáme, my jenom říkáme, že ho odmítáme do doby, než se spojíte s ostatními a dáte nám zastavovací studii. A vyřešíte to jako celek. Pořád jsme od začátku, jsme pořád mluvíme tady 15 sami. Ty jsi mě řekla, že teda se mám spojit s paní Holadovou. My jsme se spojili s paní Holadovou a tam mi řekla, že nic takového nezadala. Pak jsme se spojili s panem Šebelou, který je ten pán, který teda údajně, a říkal, že to je se starostkou místního úřadu. Tak já v tom mám takovej jako trošku zmatek a nikdo nám k tomu nechtěl nic říct, protože pan Šebela říkal, že tuto část má zájem jako vyřizovat on a z druhé strany Davida, který má teda to golfové hřiště, že to vyřizuje David. A až oni dva se spojili, tak prej jsou schopni nám podat nějakou informaci. Ale to je v podstatě boj právníka proti druhému právníkovi. A my nežádáme o tu část, která je možná součástí s těma loukama. Ta první část je ohraničená těma zdma, je od všeho odpojená, je u hlavní silnice. Tak si nemyslím, že ta dravecká parcela první má spojitost s nějakým řešením vzadu. Pana Šebelu nezná, nevím vůbec, kdo to je. Ten pan inženýr s paní, s tou paní, jak se domluvil, jak s paní Holadovou, jak byl u nás. Tak rozhodně nemá žádné zadání od nás, my jsme to prostě dali, že to jsou takhle, majitele. Takhle nám to řekl do telefonu. Byl u nás jednou na úřadu a my jsme ho poslali a dávala jsem ho mu kontakt na vás, ale rozhodně... A právě proto je v tom tolika nejasností, že jsem z toho opravdu zklamaná. Pan Vašíček, zastupitel Prahy 11. Poprosím, když tady jdete hlasovat, to máme formálně v pořádku, že můžu vás vystoupit. Je to zastupitel Prahy 11 a formálně musíte hlasovat o tom, že mu umožníme vystoupit. Takže kdo je pro? Všichni jsou pro. Děkuji. Dobrý den, jmenuji se Robert Vašíček, jsem zastupitel městské části Praha 11. Sleduju, že tu řešíte nějaký problém, je to analogické s tím, co jsem zažil na zastupitelstvu městské části Benice. Benice spadá pod Prahu 22, vy to máte 11. Skutečně pravdu dí paní Venturová o té zastavovací studii a zapotřebí, abyste byli ve spojení se stavebním úřadem na Praze 11. Protože nebudete spokojeni s rozhodnutím orgánů, tak samozřejmě potom nadřízený orgán, což je magistrát hlavního města Prahy a tak dále a tak dále. Můžete to rovnat v podstatě až na ministerstvo. Ale víceméně jedna věc je politická vůle zastupitelstva, to se ukáže, co se prokáže, a druhá věc je samozřejmě rozhodnutí státní správy, kde podle zákona ani vlastně zastupitelé, potažmo paní starostka, nesmí působit tímto směrem. Říkám to dobře.
Takže takto skutečně je. Ano, určitě. Byli jsme na stavebním úřadě ve Vidimovi. Ano. A ta paní, nevím, jak se jmenuje, nám řekla, že to je záležitost místního úřadu. Že to bylo schváleno stavební komisi, dopravu, povodí Vltavy, všechno nám to schválili, akorát magistrát. Takže potřebujete vyjádření. Jenom městská část to neschválila. Jediná městská část tady. Magistrát nám doporučuje, aby jsme teda nežádali o 1,5 pozemku, ale aby jsme stáli zažádali o první jeden pozemek, který spadá do ty sféry, ty historické obytné části. Tak je třeba promluvit politickou vůli na Šeberově. Nemusí to velmi přesvědčit zastupitele, aby to učinili. A proto necháme tady jako Šeberov a žádáme o to, aby nás vysvětli, jakoby zmíní, jaký máme problém, protože stavební úřad, životní prostředí, v podstatě 26 institucí, nemá námitek. Pouze místní úřad Šeberov. Já se mluvám, ale máme... Děkuji. Má někdo nějaký protinávrh? Můj návrh vznesl, protože tady opravdu těch nejasností a těch argumentů je opravdu hodně a každá strana má něco jako svýho. Když se na to člověk dívá, tak by mohl rozhodnout, tak je ta. Já bych opravdu doporučil v tuhle tu chvíli, protože v té stavební komisi to bylo před těma dvěma nebo třeba lety. A změna územního plánu se dává prostřednictvím městské části k magistrátu hlavního města Prahy, takže to stejně musí projít tady. Já bych navrhl znova to dát do stavební komise, aby se to opravdu posoudilo. Protože a dali se opravdu ty argumenty. Vy si musíte stejně připravit všechno, co potřebujete, aby to i ta stavební komise měla nějak k dispozici. Jestliže máte nějaké vyjádření a jsou platné, nejsou propadlí, byla to, protože fakt se ty zákony mění. Máme už nový. Z minulého roku. No, ale to už jsou dopady. Vyjádření všech těch orgánů v těch orgánů státní správy jsou platné třeba jenom půl roku nebo rok, takže potřeba to mít správně jako a potom stavební komise může doporučit zastupitelstvu opravdu znova, jak se k tomu zachovat. Ale obě dvě, chápete to jako, že opravdu musíme tady, je tady nějaký celek jako území a zastupitelstvo má povinnost tohleto brát v potaz. Samozřejmě, když to vezmu lidsky, tak ta uliční čára tam je a je tam jediná průka, a jinak ten barák stojí na těch 40-50 metrech tam nestojí. Takže můžou tam být oba dva jako parametry. Takže já zase bych návrh usnesení, aby zastupitelstvo v tuhle chvíli nepřijímalo ten návrh a odložilo ho na projednání stavební komise. Aby se to vyjímalo z důvodu zasedání, třeba, jak to dělat. Tak formálně tedy budeme hlasovat o tom, že tenhle bod se odsune na další jednání zastupitelstva, které bude v prosinci a předtím bude samozřejmě předcházet schvalování a projednání ve stavební komisi a v radě. Takže formálně navrhuji zastupitelstvo městské části posouvat tento bod na další jednání zastupitelstva. Tak kdo je pro? Všichni jsou pro, děkuji. Já vás možná poprosím, jestli byste mohli, když tak, jestli máte možnost všechny ty vyjádření ideálně naskenovat. Dobře. A poslat, anebo nám je domluvit se na stránkách, je na mě e-mail, že se domluvíme, kdy nám přinesete, abychom to mohli. Jo, se ještě k tomu dám určitě. Já bych byla moc ráda, kdybyste si přečetli to, co tam bylo napsáno v tom usnesení. Protože tam je hrozně důležité to, jak tam paní, a myslím, že to velmi dobře, nebo tak jsem to aspoň chápala, stejně řekla paní Archalousová, která tam jasně řekla, co bylo schváleno a co se vlastně od té doby změnilo do této doby. Tak, abyste na to všechno byli připraveni. Tam se změnilo pouze to, že se zkrátil ten pozemek. Ne, to není pravda. Já bych chtěla už ukončila tu diskuzi. Děkujeme. A přistoupíme k poslednímu bodu jednání, kterým je estetická spojka. Tak. Já vás poprosím, abyste ještě chvilku udrželi pozornost. Tak, téma vybudování městské spojky a její napojení na dálnici D1 na 4. kilometru exitem 4 je opět aktuální. Dne 19.6. došla na úřad městské části žádost o vydání stanoviska k územnímu řízení městská spojka, etapa včetně napojení na D1. Investorem stavby je krajská správa a Úřad silnic Středočeského kraje. Já velmi stručně přečtu minulost vestecké spojky, protože si myslím, že ji všichni dobře známe. Tématem vestecké spojky jsme se mnohokrát zabývali, zabýváme se jim mnoho let.
během nich k různým stupním dokumentacím postupně zastupitelstvo městské části přijalo řadu usnesení. 21.4.2008, to znamená už to 11 let, jsme přijali a vyjadřovali jsme se k dokumentaci k územnímu rozhodnutí. 19.9.2011 jsme se zabývali žádostí 7 občanů týkajících se zásadního nesouhlasu s lesteckou spojkou. 15.11.2011 jsme se vyjadřovali k dokumentaci EIA na exit 4. 27.2.2012 jsme se opět vyjadřovali k dokumentaci EIA na lesteckou spojku. 26.6.2017 jsme se vyjadřovali k technické studii optimalizace napojení vestecké spojky, druhá etapa na dálnici D1 přes exit 4 a technické studie vestecká spojka římská 2 etapa technické specifikaci. Po obdržení žádosti o vydání stanoviska k územnímu řízení vestecká spojka, druhá etapa včetně napojení na D1, jsme projektovou dokumentaci poskytli členům stavební komise. Na jejich doporučení Rada městské části objednala její odborné dopravní a hlukové posouzení. Dopravní posouzení zpracovala pro městskou část inženýrka Jitka Borovičková ze společnosti DIG.cz. Její připomínky se týkaly zejména kapacity dopravních uzlů a odvodnění. Nicméně dokumentace byla shledána celkově jako dostatečná. Závěr posouzení zní. Projektová dokumentace je zpracována v souladu s platnými právními předpisy a normami pro dopravní stavby. V rozsahu odpovídajícímu dokumentaci pro územní řízení. Doporučení. Minimalizovat úseky s podaným sklonem 0,3%. Kapacitní posouzení hloubky příkopu a jeho opevnění, zejména v kilometru 0,768 až 1,511 SO120. Posouzení profilu propustku DM500 na hlavní trase SO120. A sjednocení přílohy číslo D1153-4-5 příčné řezy, charakteristické příčné řezy, zákres protihlukový stěn. A dále kapacitní posouzení, dání do souladu okružní křižovatky v kilometru 2,7 vestecké spojky. Hlukové posouzení zpracoval pro městskou část jako již několikrát v minulosti inženýr Karel Schneider z AKON. Jeho připomínky se týkaly zejména metodiky výpočtu šíření hluku, softwaru a použité výpočtové metodiky. Dále rozporuje uplatnění hygienických limitů hluku pro tzv. Starou hlukovou zátěž, protože se jedná o novostavbu. Závěr jeho posouzení je následující. Zpracovatel dokumentu Vestecká spojka akustická studie uvádí pouze malou část informací umožňujících posoudit validitu provedeného hodnocení očekávané hlukové situace v okolí záměru Vestecké spojky druhá etapa, včetně napojení na D1. Nejsou uvedeny všechny vstupní podklady sestavených výpočtových modelů ani vstupní parametry modelových zdrojů hluku. Provedené výpočty, jejich výstupy a provedené vyhodnocení a porovnání výstupů s hygienickými limity hluku neprokazují, že hluková situace o okolí záměru po jeho uvedení do provozu bude vyhovovat požadavku na ochranu zdraví i před nepříznivými účinky hluku. Z výše uvedených připomínek vyplývá, že budoucí hluková situace v okolí řešené silniční stavby je ve výpočtech hlukové studie, tudíž dokumentu hodnocena spíše velmi optimisticky než realisticky. Tento přístup obecně vede k tomu, že po realizaci stavby je reálná hluková zátěž ve sledovaném území vyšší než ta, která byla v rámci projektu očekávána. Nejzávažnější dopad tohoto přístupu však na rozsah a případné i parametry navržených protihlukových opatření, která se po provedení stavby často ukáží jako nedostatečné. Proto doporučuji celé posouzení budoucí hlukové situace provést znovu s využitím software s plnou podporou výpočtu šíření hluku v 3D s využitím podkladů o stávajícím reliéfu krajiny, s využitím pokročilých možností modelování reliéfu budoucího terénu v okolí dopravní stavby. Dále je nutné provést výpočet podle metodiky plně podporující výpočty v jednotlivých pásmech spektra hluku z automobilové dopravy, například s využitím nové metodiky pro výpočet hluku ze silniční dopravy s NOSOS tak, aby bylo minimalizované budoucí riziko, že navržená protihluková opatření se po realizaci stavby ukáží jako nedostatečná. Dále se dne 29.7.2019 uskutečnila z naší iniciativy pracovní schůzka za účasti projektantů, zástupce investora a zástupců obcí a městských částí, kterých se vestecká spojka přímo týká. Informace, které byly na schůzce prezentovány, se zdají shrnout do následujících bodů.
O výstavbě Hybestecké spojky se historicky jedná na expertní i vládní úrovni již přibližně 20 let. Záměrem je, aby došlo k posunu tzv. Nutého kulometru D1. Po výstavbě Hybestecké spojky a souvisejících komunikací, například 511 a všech vlastních a právních změnách, by měla situace být následující. Dálnice D1 bude do exitu 4, bude ve správě hlavního města Prahy. Od exitu 4 do exitu 12 bude Středočeského kraje a od exitu 12, to znamená, kde je napojení celého pražského obchvatu, by byla ve správě ředitelství silnic a dálnic. Výstavba spojky se předpokládá v letech 2027 až 2030. Vestecká spojka bude mít protihlukové valy s vegetací a protihlukové stěny. Odvodnění spojky je zpracováno do projektu a je v souladu s normami, stejně jako řešení údržby stávajících vodovodních a kanalizačních vedení. Možnosti nahradit protihlukové valy a stěny tunely je z ekonomických důvodů nerealizovatelné. Zábory budou provedeny v souladu s projektovou dokumentací. Projekt Vestecká spojka byl řádně projednán s Ministerstvem životního prostředí. Hydrogeologické poměry v území nebudou výstavbou zásadně dotčeny. Předpokládaný počet vozidel po výstavbě spojky by se měl pohybovat na úrovni přibližně 9,5 tisíce vozidel za 24 hodin v jednom směru. Rozpočet na výstavbu je 2,6 miliardy korun. Nejdůležitějším bodem, který byl na schůzce diskutován, bylo, vzhledem k tomu, že Vestec nemá spojku zpracovanou a zapracovanou v územním plánu, rozdělení výstavby Vestecké spojky na dvě etapy. První etapa dálnice D1 po ulice Zděměřická, to je směrem nad Hrnčíře, a druhá etapa Zděměřická Vestec, aby se co nejdříve řešila problematická dopravní situace v Šeberově a v Hrnčířích. Není v moci Vestecké spojky, není v moci vedení městské části zabránit výstavbě Vestecké spojky, ale můžeme významně ovlivnit její podobu. Postupním připomínkováním jsme již dosáhli zásadních změn. Při zpracování dokumentace byly zapracovány všechny dřívější technické připomínky, které neodporovaly legislativě, ale lze tak konstatovat, že míra jejich zohlednění je maximální. Vestecká spojka by významně odlehčila páteřní komunikaci k Šeborovu a Hrnčířům a její součástí jsou také protihlukové stěny podél D1, které by částečně ulevily Šeborovu a staré hlukové zátěže. Proto i nadále nebudeme vystupovat proti výstavbě Vestecké spojky, ale budeme důsledně připomínkovat její výslednou podobu, aby přinesla obyvatelům naší městské části více pozitiv než negativ. Návrh usnesení vychází z již dříve schválených usnesení zastupitelstva naší městské části, které se tady od roku 2008 schvalují a v podstatě reflektuje ty, nebo se tam opakují ty, které ještě nebyly doteďka zohledněny a promítnuty. Čili návrh usnesení. Zastupitelstvo městské části Prahy-Šeberov přijímá následující podmínky a připomínky k projektové dokumentaci k územnímu řízení na akci Vestecká spojka druhá etapa, včetně napojení na D1, zpracované firmou TUBE společnost SRO. Zastupitelstvo městské části Prahy-Šeberov za prvé navrhuje rozdělení projektové dokumentace a výstavby Vestecké spojky na dvě etapy, D1 Zněměřická, Zněměřická Vestec. Podporuje vybudování pouze první etapy v úseku od komunikace Římská 3/0033 silnice Hrnčíře směr Zděměřice k dálnici D1, sloužící pro odvedení dopravy ze Středočeského kraje na dálnici D1, a tedy obchvatu Hrnčíř a Šeberova. Nesouhlasí s vybudováním druhé etapy v úseku mezi silnicemi Římská 3/0033 Hrnčíře směr Zděměřice a Římská 2/603 ulice Vídeňská, protože územní plán obce Vestec s Vesteckou spojkou v tomto úseku nepočítá. Za druhé, i nadále trvá na tom, aby podmínkou vydání stavebního povolení Vestecké spojky bylo pravomocné stavební povolení na úsek 511 Pražského okruhu. Za třetí, i nadále trvá na napojení rozvojových ploch východní části Šeberova z kruhové obvyzvu kilometru 0,9 tak, jak je navrženo v projektové dokumentaci. Za čtvrté, i nadále požaduje, aby povrch komunikace mezi západní komerční zónou Průhonice a silnicí Římská 3/0033 byl realizován z nízkohlučné asfaltové směsi a na rozhraní západní komerční zóny Průhonice a navazujícího úseku Vestecké spojky byla umístěna dynamická elektronická váha a dopravní značka zákaz vjezdu nákladních vozidel nad 12 tun.
Za páté, na základě hlukového posouzení projektové dokumentace inženýrem Karlem Schneiderem a KOM důrazně požaduje provedení celého hlukového posouzení znovu s využitím software s plnou podporou výpočtu šíření hluku v 3D s využitím podkladů a stávajícího reliefu krajiny, s využitím pokročilých možností modelování reliefu budoucího terénu v okolí dopravní stavby, dále požaduje provedení výpočtu podle metodiky plně podporující výpočty v jednotlivých pásmech spektra hluku z automobilové dopravy, například s využitím nové metodiky pro výpočet hluku ze silniční dopravy. Za šesté, na základě dopravního posouzení projektové dokumentace inženýrkou Jitkou Borovičkovou ze společnosti DIC.cz žádá minimalizovat úseky s podélním sklonem 0,3%, žádá kapacitní posouzení hloubky příkopu a jeho opevnění zejména v kilometru 0,768 až 1,511 SO120, žádá posouzení profilu propustku DN500 na hlavní trase SO120, žádá sjednocení přílohy číslo D115-3-4-5 příčné řezy charakteristické příčné řezy zákres protihlukových stěn, žádá kapacitní posouzení dání do souladu okružní křižovatky v kilometru 2,7 ve stecké spojky. Za sedmé, pověřuje starostku odeslání těchto podmínek a připomínek zhotoviteli projektové dokumentace společnosti TUBES, investorovi, tedy krajské správě a údržbě silnic Středočeského kraje, příslušnému orgánu státní správy, tedy Městského úřadu Černošice, odboru stavební úřad a všem okolním dotčeným obcím. Ještě doplním, měli jsme schůzku minulý pátek ve Vesci, kde pan starosta Průhonic přizval starostu Jesenice, Vesce, Průhonice, my a Újezd a ptal se jich na jejich stanoviska. Já jsem tam nesla, protože už jsme měli ten návrh usnesení, který vyšel mimochodem z projednání ve stavební komisi opět, tak jsem ho tam nesla a pan starosta Vesce řekl, že pod tenhle ten návrh usnesení se Vestec klidně podepíše. Požádala jsem ho, aby Vestec schválil usnesení, které bude rozdělovat tu vesteckou spojku v souladu s tím naším prvním bodem a říkal, že to Vestec bude schvalovat. Újezd se k tomu vyjádřil, že schválil dokumentaci bez připomínek. Průhonice překvapivě mají přijaté usnesení před tím, než dostali dokumentaci na stůl vůbec, protože pan starosta tam má silnou opozici a ta vlastně jakoby vyvolala téma vestecké spojky, aniž měli vůbec dokumentaci na stole. A přijali usnesení, které jste měli v ruce, dostali jste ho jako důvodové zprávy. Já sama mám třeba problém v tom, že se snaží posunout vesteckou spojku směrem k Hrnčířům, mezi Roztoší a Hrnčířemi se jí snaží posunout směrem k Hrnčířům. Já je chápu, že to chtějí co nejdál od sebe, ale zase je to na úkor Hrnčíř, takže jakoby s návrhem Průhonic úplně nesouhlasím. A požádali jsme Jesenici, jestli by byla tak hodná a nepodpořila, protože Průhonice nás podpoří v tom, aby se to rozdělilo a aby se to udělalo na etapy, pokud se to vůbec bude dělat, aby se realizovala ta etapa číslo 1 od Hrnčíř směrem na D1, což by mohlo sloužit jako obchvat Hrnčíř. Středočeský kraj trvá na tom, že nepotřebuje souhlas Vesce k tomu, aby si stavbu prosadil, že nepotřebuje, aby Vestec měl tuto komunikaci v územním plánu, protože tvrdí, že je v zásadách územního rozvoje Středočeského kraje. Pan starosta Vesce naopak trvá na tom, že pokud to nebude mít Vestec ve svém územním plánu, tak vlastně nemůžou říct, že jsou v souladu s územním plánem a tudíž vlastně ten zhotovitel nikdy nedostane souhlas, nebo by neměl dostat souhlas příslušného stavebního úřadu, že je to v souladu s územním plánem dané obce, protože ta obec to tam nemá. Nedokážu, nejsem právník, myslím si, že to posuzování je úplně na úrovni právníků, ale pan starosta z toho posledního vyjádření, které jsme měli na té schůzce, si byl velmi jistý a myslím si, že si byl jistější než tady zástupci Středočeského kraje, protože říkal, že kdyby to tak skutečně bylo a nepotřebovali by souhlas Vesce, tak by se mu tam každý den nestřídali různí lidé, kteří na ní dělají nátlak v tom, aby Vestec tu změnu územního plánu udělal. Tak, to je zhruba to, je to téma dlouhé, vždycky je tu čerstvé, otevírám tomu diskuzi. Jirka Francek, já bych se mohla, pardon,
Já mám regionální výbor, to ty od sebe už. Jo, takže pan Vila se omlouvá, dobře? Já bych chtěl vysvětlit vedení obce a zastupitelům a občanům, kteří na zasedání dneska přišli, proč budu hlasovat proti tomuhleto usnesení a možná i dát nějaký podnět přemýšlení. Bohužel se do diskuze zapojuje hodně pozdě, protože jsem byl zvolen zastupitelem při loňských volbách a vlastně zastupitelstvo Šoberova a Rnčíř se touhletou investicí, která není naše, ale je investice Středočeského kraje, zabývalo už od roku 2008. Já nevěřím, že dojde ke zlepšení životního prostředí v Hrnčíři ke Šoberově. Nevěřím tomu, protože nevěřím, že když se ta silnice postaví jako dvoupruhá, že lidi z Jesenice a z ostatních obcí budou jezdit touhletou silnicí, aby se napojili, pokud pojedou do Prahy, do zaměstnání, aby se napojili na exit 4, a na přetíženou D1, která větší nebude a nebude kapacitnější, kde to dneska stojí a jak můžeme, tak se tomu vyhýbáme všichni. Ten bod je nazván Vestecká spojka, ale mohl by být nazván také jinak. Mohl by být nazván Jihovýchodní krátka, takzvaná JVK. Před 25 lety jsem mluvil s člověkem, který mě potvrdil to, co mě říkal před 25 lety. Je to člověk, který se pohybuje v oblasti projektování dopravních staveb, že tato stavba, takzvaná Vestecká spojka, se zahájí jako dvoupruhá silnice, která by měla odvést dopravu z Hrnčíř a Šeberova někam jinam a netrápit obyvatele Hrnčíř a Šeberova. Ale pak se rozšíří na Jihovýchodní krátkou, kde budou jezdit i kamiony. Je to celkem logické, protože Jihovýchodní dlouhá existuje. Je to část pražského silničního okruhu, která měla číslo 512 a bude propojovat všechny dálnice, které vedou z Prahy mimo Prahu do regionu v České republice. Neumím si představit, že někdo by jel třeba z Jesenice, z nějakého tamnějšího sídliště do Vesce, kde je projektovaná, byť usnesení naše tak, jak ho navrhuje obec, zní trošku jinak a podporuje se pouze z Dímněřice exit 4. Neumím si představit, že někdo z Jesenice jede tak kostrbatě, že pojede do toho Vesce na začátek D3, pak pojede Vesteckou spojkou, skončí na exitu 4 a po D1 se dostane někam do Prahy. To je prostě, já si myslím, že takhle to nebude. Já si myslím, že dál se bude jezdit a pokud nepostavíme policajta, a za Zdiměřice nebo před Hrnčíře, aby pouštěl pouze rezidenty, což je nesmysl, já vím, že říkám teďka nesmysl, tak prostě jezdit se tady bude dál. A budeme mít tři silnice, které jdou rovnoběžně. Unratická spojka, páteřní komunikace, to znamená Hrnčíře Šeberov, a nová silnice, Vestecká spojka, neboli JVK, které budou v krátké vzdálenosti několika set metrů vedle sebe a rovnoběžně pojedou, proběhnou nebo povedou jedním směrem. Mně se to nelíbí, když jsem nebyl zastupitelem, tak jsem podepisoval petice proti tyhle ty silnici, když jsem zastupitelem, nemůžu proto zvednout ruku, prostě nemůžu. Uvědomuji si, že vedení obce vynaložilo velké úsilí a musím říct, že úspěšné úsilí v tom, že v tyhle ty prostě nedobré situaci z mého pohledu si vydobilo mnoho výhod. Když už ta silnice bude, tak prostě ty výhody byly přislíbeny, jsou zapracovány nebo zapracovávány postupně do projektové dokumentace a je to lepší, než kdyby ty výhody vedení obce nevyjednalo. Všechna čest, já musím uznat, že ano. Ale principiálně s tou silnicí nemůžu souhlasit. Myslel jsem si a vznesl jsem dotaz na pana Svobodu, který tady vlastně reprezentoval investora, jestli někdy uvažovali o rozšíření spíš unratické spojky, tam silnice je, není to zastavěná zóna, vím, je tam rozptýlená zeleň, vím, je tam blbá, malá křižovatka, kruhák, ale od toho jsou dopravní inženýři, aby to vymysleli tak, aby to fungovalo. Řekl mi, že je příliš krátce, že neví, jestli se tím správa silnic Středočeského kraje vůbec někdy zabývala. Já si myslím, že tohle to by mohlo být jako efektivnější řešení, kdyby se nezabírala zemědělská půda, který by nepoškodilo krajinu. Vemte si, představte si ty nadjezdy, až pojedeme do Průhonic, Zemčíř cestou do Rozkoše, anebo ty nadjezdy, které budou, kde se bude muset zvednout cyklostezka,
když půjdeme pěšky k Vesteckému rybníku a budeme tam překonávat tuhle silnici. Hau, domluvil jsem. Děkuji. Dobrý den, já jestli můžu, nebo spíš dobrý večer, už já jsem obyvatelka Vesce a vidím v ulici Uhrnčíř. Tak v tom případě musíme teda představit, jestli můžete vystoupit, já se omlouvám, ale formálně to musíme udělat. Tak dávám, jak se jmenujete? Malcová. Tak dávám hlasovat, jestli paní Malcová může vystoupit, kdo je pro? Všichni jsou pro, děkuji, tak můžete, omlouvám se. Jenom bych chtěla říct, že samozřejmě my jako Vestec nesouhlasíme se stavbou, ale chtěla jsem spíš říct, že jestli si jako vůbec uvědomujete, že tohle odsouhlasit jednu část je pouze salámová metoda, která je akorát návodem potom doplnit tu Vesteckou spojku přes Vestec. A proč se tady neřeší, že jsou uzavřené sjezdy z okruhu, kde si to obce vymohly, své volně průhonice uzavřely silnici, 0032 spojící Dobřejovice a Rozkoš, kdy Dobřejovice protestovali a tohle všechno samozřejmě tady potom vzniká ta větší nátlak v Ševerově. Jenom vteřinečku, tak ta silnice do těch Dobřejovic je průhonického parku a to je součást průhonického parku, takže proto to uzavřeli. Prosím, tak UNESCO. Ano, UNESCO, to je pod UNESCO průhonický park. Já se ještě to uzavřeli. Já to doplním, protože jsme mluvili se starostou Průhonic, který z toho sám byl velmi nešťastný. A není pravda, že Dobřejovice byly úplně proti, protože všechny Průhonice trochu spoléhaly na to, že okolní obce nebudou souhlasit. A okolní obce souhlasily. To je informace, kterou máme od starosty Vesce. A když se to odsouhlasilo, tak se zděsili, co se vlastně stalo, ale už to nešlo vzít zpátky. Takže jenom úplně není pravda, že Dobřejovice nesouhlasily, ale myslím si, že k silnici mezi oborama by vám, nebo mezi parkem a oborou by vám asi líp zodpověděli v Průhonicích. Nikoliv, my máme ty informace jenom z doslechu. A paní místostarostka se hlásila. Já bych si dovolila říct, že usnesení, jak je navržené, absolutně nehodnotí, jestli městská část Praha Šeberov chce nebo nechce mít vrsteckou spojku. Absolutně nehodnotí, jestli jsme proti ní nebo pro ní. Usnesení se týká jenom projektové dokumentace, kterou jsme dostali k dispozici a kterou jsme nechali posoudit primárně naší stavební komisí a dalšími najmutými odborníky. Rada městské části za tím účelem najmula jednak dopravní posouzení, které jsme zaplatili, a dále hlukové posouzení, které jsme také zaplatili. Takže usnesení není o tom, zdali chceme nebo nechceme Vesteckou spojku, zdali jsme pro ní nebo proti ní. Usnesení pouze reflektuje připomínky ke projektové dokumentaci, kterou teď máme na stole. V případě, že to usnesení neschválíme, tak ty připomínky k tomu z naší městské části neodejdou a tudíž nebudou do té projektové dokumentace zapracovány. Takže jenom bych ráda, kdybyste si přečetli usnesení, věděli, o čem hlasujeme. Nehlasujeme o Vestecké spojce jako takové, hlasujeme o našem stanovisku k projektové dokumentaci, kterou máme na stole. A jak řekl Jirka Francek, naše městská část, vedení městské části, už řadu let právě takto připomínkuje všechny stupně projektové dokumentace, kterou jsme dostali na stůl. A dosáhli jsme významných zlepšení v tom projektu, dosáhli jsme toho, že celá Vestecká spojka je buď zářezunovová protihluková opatření, dosáhli jsme toho, že bude jenom výkruhová, dosáhli jsme řadu odchodů, přechodů pro různé typy zvířat a tak dále, dosáhli jsme toho, že bylo velmi důkladné hydrogeologické posouzení a tak dále. A tohle všechno bychom nedosáhli, kdybychom prostě řekli, nehlasujeme, protože to nechceme. Takže tento návrh usnesení je pouze připomínky a podmínky k projektové dokumentaci, kterou máme na stole. A já se přimlouvám za to, abychom tyto podmínky a připomínky přijali, odeslali a doufali, že je zpracovatel projektové dokumentace zapracuje. Tak pan Vašíček se hlásil první, já musím nechat zase ještě dohlasovat, teda formálně si necháme pana Vašíčka vystoupit, kdo je pro. Všichni jsou pro, děkuji. Robert Vašíček, zastupitel Prahy 11. My máme specifickou situaci,
Takže na Praze 11 je neustále každý den zácpa na příjezdové komunikaci od městské části Újezd. Je tu situace znáte. Mluvil jsem o tom s Újezdskýma a to máme odlišný názor s panem senátorem Kosem, protože pan senátor Kos je a priori proti Vestecký spojce a my říkáme, pakliže tam budou tyto změny, pakliže Vestecká spojka by byla nějakým způsobem omezená, tak aby nepoškozovala životní prostředí a kvalitu života ve vašich městských částech, tak myslím si, že by to pomohlo a pomohlo by to i Praze 11 ulice na Kateřinkám, kde máme každé ráno vlastně zácpy. Je s tím obrovský problém. Jsem záspamný na Praze 11, takže tam se přimlouvám za to, aby se Vestecká spojka propojila. Samozřejmě vnímám Vestecké, že ty to bude možná trošku bolet, ale když taky přijmete vlastně nějakým způsobem rozhodnutí, že byste udělali nějaké omezení, že byste dokázali tu Vesteckou spojku nějakým způsobem odhlučnit, odizolovat, tak v tu chvíli si myslím, že by to bylo přijatelné pro všechny. Je to samozřejmě bolestivá komunikace, to uznávám, nicméně u nás pro Prahu 11 by to obrovsky pomohlo té příjezdové komunikaci v ulici ke Kateřinkám, kde máme každé ráno obrovské zácpy a situace se spíše bude pouze zhoršovat a Vestecká spojka i podle názoru pana starosty z Újezda z městské části Praha Újezd by odlehčila tu dopravní situaci. Vím o vás, můžu nejdřív, ještě se hlásili dva zastupitelé, takže poprosím ještě Jirku Franska, pak Jirku Melcera, pak pan senátor. Jenom stručně reakce na paní místostarostku Archalozovou, já vím, o čem hlasuju. A já vím, nebo o čem budu hlasovat, ale jako jestliže nechci nějakou investici, tak aspoň deklaratorně třeba bych vyjádřil k návrhu usnesení, protože návrh usnesení je náš návrh usnesení. Ten si přece stanovujeme my, nebo vy ho stanovujete a předkládáte zastupitelům. A ta silnice nám, já jsem hluboce přesvědčený, a doufám, že se toho dožiju, tak mě přejte dlouhý život, já jsem hluboce přesvědčený, že ta silnice nám nepomůže. Půjdou tři silnice vedle sebe. Včera jsem se vracel z Toskánska, jel jsem pod Mnichovem, pětiproudá dálnice tam, všechno stojí, jako zkapacitníme, bude víc aut. Stejně každý budeme jezdit podle GPS, co nám GPS ukáže, jako kde je volno, tak tam nacpem to svý auto, nebo se přicpem na Korov do P plus R a pojedeme prostě městskou dopravou. Komu to jde, já to tak dělám. Ne každý to tak může dělat, ne každý to tak chce dělat. Já vím, o čem hlasuji. A mě tam chybí ta deklarace, protože i od vás jsem slyšel kritické hlasy v tyhle ty silnici. Mně tam chybí ta deklarace, že prostě tu silnici nechceme, ale k projektové dokumentaci teda máme tyhle připomínky, no. Všech. Tak, pan Melcer? Jestli můžu, já jsem tady jasně na té prezentaci byl, kde se řešily věci, jak ta Vestecká spojka má být realizována za jakých podmínek. Já budu hlasovat pro toto usnesení, protože si myslím, že je rozumné. Souhlasím s tebou, protože všichni za chvilku budou jezdit podle GPS, na druhou stranu čím víc těch silnic bude, tak tím méně těch aut po těch silnicích bude jezdit. Ale všude budou jen silnice už. Tam, ale to je kvůli tomu, že ještě vítáme a jezdíme to. Dneska bych se prosím dořečit. Problém celé té Vestecké spojky, že je podmíněn dostavbou celého okruhu. Jo, všichni ví, že prostě jižní spojka Barandňáku je dneska výrazně průjezdnější, pokud se náhodou zrovna zase něco nerekonstruuje. Protože byly odstraněné kamiony. V okamžiku, když se povede dokončit, nebo aspoň tady na jihu dokončit část Velkoměstského okruhu, tak potom zmizí z té D1 ty kamiony, protože už nikdo nebude jezdit přes tu spojku. Přestane nám pan premiér odsouvat rekonstrukci už 3-4 dny a dělat tam další věci. Takže já si myslím, že ta D1 se velmi zprůjezdní. Ale opravdu nejdřív musí zmizet ty kamiony, což je jedna z podmínek celé Vestecké spojky. Je tam jiná pakárna, a to je napojení dálnice na Budějce. Protože dálnice na Budějce bude napojená někde u Jesenice, a když člověk přijede do Budějc, tak se dostane na okruh a buď pojede na sever nebo na jih Prahy, anebo v nejhorším případě použije tu Vesteckou spojku. No ale to je jinak bude zase jezdit, jinak bude jezdit tady jako na Chodov kudle českou spojkou. No a poslední věc, která vůbec není řešená v této souvislosti, je konečná trasy metra D. Protože trasa, ta bude tam, najednou zjistíte, že všechny autobusy budou jezdit z té konečné trasy metra D, celá ta dopravní situace bude jiná. Na to jsem se ptal, jestli tohle to mají nějak vyřešené. Nikdo ještě nezačal přemýšlet. Takže jestli si chceme nechat postavit jako v blízkosti trasu metra D, ale hlavně žádné silnice,
A ideálně si ještě jako zavřít silnici mezi Hrnčířem a Lescem. To bylo geniální nápad. To by Hrnčíří vyřešilo takhle dopravy. Ale to fakt funguje jak ty pruhonice, ale tak, takhle to bohužel nejde. Já si nemyslím, že to bude spojka pro kamiony. Dneska je tam de facto 2-3 kruháče naprojektovány. Takže fakt se to průže, je to dvouproudovka. Ale prostě to, že žijeme v hlavním městě Praze a to, že tady je prostě doprava, no, to je tak jako nepříjemný, ale opravdu jediné, co můžeme dělat, aby to nehlučelo, aby to bylo citlivě zanořeno do krajiny, což neříkám, že tady jako díky tomu úplně pohledu, ale je furt lepší než velká betonová zeď. Takže je to o nějakém kompromisu. Myslím, že tento postup, který se tady dneska navrhuje, já vím, že s tím investor nebude souhlasit, ale kdyby se to povedlo, tak máme geniální Hrnčíř a Vestec, další 20-30 let bude nic. Já si nemyslím, že tohoto usnesení je špatné. Budu tak, tomu hlasovat. Děkuju, pan senátor Kos. Jinak o panu senátorovi nemusíme hlasovat, protože senátory a poslance musíme nechat vystoupit, jo, abyste věděli, že jste hlasovali. Já jsem se dnes tím představit, první příspěv, to jsem byl překvapený, že mě paní starostka rychle vyvolala, když se jmenuji Ladislav Kos a jsem senátor za Prahu 11, 15, 22. Přehlele vesnice, ale vestecká spojka mě zajímá proto, protože tady ten jihovýchod Prahy je jakýmsi rekreačním zázemem jižního města a tudíž další komunikace je tady zotazní. Já jenom bych reagoval na dvě technické věci a pak řeknu to, co jsem říct chtěl. Tady jeden z pánů zastupitelů schválil, že čím bude víc silnic, tím ta doprava bude naředěnější. No, ono to většinou funguje jinak, že nabídka evokuje poptávku, takže já se obávám, že to tak nebude fungovat a ten případ z Mnichova si myslím, že byl případný. Co se týče toho navrženého usnesení, tak zase, jak už tady někdo říkal, mě připadá trošku málo ambiciozní, protože padlo tady sice, že pokud Vestec nebude chtít tu spojku mít v územním plánu, takže přes její obec ta spojka nepovede. No, já mám jinou informaci, já mám informaci takovou, že zásady územního rozvoje Středočeského kraje jsou nadřazeny územním plánům jednotlivých obcí a Vestecká spojka je v zásadách územního rozvoje a tudíž, jak jsem si nastudoval a zjistil, tak obce musí svůj územní plán přizpůsobit zásadám územního rozvoje kraje. Tudíž, jak už tady také někdo říkal, tohle by vlastně mohla být taková první etapa té salámové metody. Nebudeme schvalovat celou spojku, ale schválíme si jenom tenhle ten kousek a k té výstavbě toho zbytku nikdy nedojde. Já si myslím, že není tomu tak a že je to takový dost velký alibismus, že jako ten problém tímhle tím zmizí, ale on nezmizí a ten tlak na tu spojku bude veliký. Já jinak se tímhle problémem zabývám už víceméně od 90. let a byl jsem jedním z těch podle některých zločinců, kteří usadili tu delší trasu toho Pražského okruhu od tady té JVK a samozřejmě, kdo si pamatují tu akci, tak JVK vlastně vzniklo a teď nadále prosazovaný, nebo jeden z hlavních důvodů, jsou komerční centra na té křižovatce Exit, kde je i příslušně kapacitní sjezd, nebo respektive byl naplánovaný, ještě ke sjezdu se vrátím. A samozřejmě je tam 6 nebo 8 pruhová silnice v těch prvních asi 800 metrech příjezdu k těm obchodním centrům. Co se týče toho sjezdu z té vestecké spojky, které budu mluvit o OT, tak tam byl původně nějaká křižovatka tvaru diamant, velkokapacitní, pak se to změnilo na běžný ty dvojitý brejle a nakonec, aspoň v poslední dokumentaci, co jsem já viděl, tak z té vestecké spojky je pouze výjezd na Prahu a na ní nájezd na Prahu. To znamená, že na druhou stranu směrem na Brno, ani při příjezdu na Brno, to napojení nemá. A je otázka, jak tedy se bude řešit tahle ta, jak to zatíží vůbec průvodnice a další. Padlo tady v tom popisu, že vestecká spojka má být pro 9,5 tisíc vozidel. Vážení, já jsem se účastnil několika jednání, seminářů s panem Svobodou, jsme dlouze diskutovali, měli tohleto na magistrátu hlavního města Prahy, když dělali nějakou čtyřstrannou dohodu a ta kapacita té vestecké spojky má být 30 tisíc vozidel.
Samozřejmě souvisí to s D3 a s propojením vlastně cesty z D3 na D1, kde ta vestecká spojka bude využívaná, takže ta vestecká spojka nebude sloužit pro nějakou lokální dopravu, ale bude to samozřejmě jako kapacitní propojení dálnic. A to, že zůstane dvoukruhová, tak tomu skutečně nikdo nevěří. Tam je územní rezerva asi v šířce 110 metrů, kam jde naplánovat ne čtyřproudu, ale šestiproudu komunikaci. Samozřejmě ta doprava, jak se bude přelévat z okruhu té jedničky a podobně, tak v mnoha případech místo, aby to odlehčilo tu dopravu přes Šeberov, tak to samozřejmě přihorší, protože lidi budou hledat nejrůznější zkratky v případě jakékoliv nehody nebo rekonstrukcí a sami dobře víte, jak to v takových případech vypadá. No a to je asi všechno, jenom možná ještě, jak se tady mluvilo o tom, že z nějakých investičních důvodů nejdou dělat žádné zásadnější opatření, protože je na to naplánovaná investice 2,6 miliardy, tak to je přesně ukázka toho, jak se investice nemají dělat, že se naplánuje výše ještě předtím, než je to vlastně naprojektovaný, a pak se projektuje podle toho, kolik peněz na to je schopen stát uvolnit, místo toho, aby se teda udělali všechny maximální opatření pro to, aby ta stavba neměla dopad na to okolí. Takže to je asi všechno a na závěr jenom dotaz. Je v územním plánu Šeberova, asi na paní starostku, je v územním plánu Šeberova a Hrnčíř obchvat těchto dvou zastavěných vesnic? Není ten obchvat toho Šeberova a Hrnčíř lepší řešení než vestecká spojka? Tak na to já si dovolím odpovědět hned. Obchvat Šeberova a Hrnčíř není, protože Hrnčíře jsou obehnány a obemknuty Středočeským krajem a v podstatě hranice Hrnčíř, to znamená hlavního města Prahy, je tak, že mám na jedné straně Hrnčíře a na druhé straně komunikace mám z Něměřice, Vestec, Rozkoš a dokonce tam vesele bují i zástavba na přilehlých komunikacích těch daných obcí. To znamená, že já mám komunikaci, tady mám Hrnčíře, tady mám Vestec, to znamená, že já se pohybuju na území Středočeského kraje a proto nemůžu udělat reálně jiný obchvat Hrnčíř, než je trasa Vestecké spojky. Výhoda Vestecké spojky je, že je v současném územním plánu minimálně ta první etapa v souladu s územními plány přilehlých obcí a hlavního města Prahy. Nedokážu říct, pan starosta Vestec je opravdu jistý a samozřejmě oni máte pravdu v tom, že Vestec je povinen si dát svůj územní plán do souladu se zásadami územního rozvoje Středočeského kraje. A nikde není řečeno, kdy. Není tam žádná lhůta. To znamená, že pokud Vestec neotevře jakoukoliv změnu územního plánu, tak ho nikdo nedonutí to udělat. Pokud tam bude současný starosta, jakože vypadá, že myslím, že už tam je asi třetí volební období, je docela úspěšný a nemyslím si, že končí se svojí funkcí a jsou tam docela jakoby jednotní, tak Tibor Švec rozhodně nepustí jakoukoliv změnu územního plánu, protože si je vědomý toho, že v momentě, kdy otevře jakoukoliv změnu, tak tam bude nucen tu vesteckou spojku dát. Jeho stálo obrovské úsilí, aby přesvědčil Středočeský kraj, že tu vesteckou spojku vypustí a že je vyškrtnou. Takže myslím si, že nedokážu říct, jak náš zastupitel tady Jirka Francek bude dlouho naživu, ale upřímně nechci se některým dotknout, ale myslím si, že někteří z nás se stavby vestecké spojky ani nedožijí. A já bych ráda, kdyby se stavily nové komunikace, protože si myslím, že jsou potřebné. V době, kdy před 30 lety jsme v Hrnčířích měli každá rodina sotva jedno auto, a některé rodiny to ani neměly a dneska máte dobu, kdy každá rodina má minimálně 2-3 auta a všichni po těch komunikacích musíme jezdit, tak si myslím, že jakákoliv nová dopravní stavba pomůže rozmělnit tu dopravu. Ale je to můj osobní názor a není to názor, samozřejmě nemusíme se všichni shodnout. Ale domnívám se, že prostě dopravní stavby se mají stavět. Stejně jako nejsem inženýr, architekt, projektant, tak nejsem ani dopravní expert a předpokládám, že to někdy někdo vymyslel a třeba to někdy někdo postaví. Ale my sami už přijímáme od roku 2008
různá usnesení. Dokonce i v roce 2008 jsme měli na stole dokumentace pro územní rozhodnutí. A máme 11 let od toho a máme tady další variantu. Takže já musím říct, že v téhle stavbě, i přesto, že si myslím, že dopravně, nikoli z hlediska životního prostředí, ale dopravně by nám minimálně v části Šeberova pomohla, tak si nejsem jistá, jestli si ještě někdo z nás jako možný. Myslím, že doplňující dotaz, jste vynechala ten obchvat Šeberova. Jste mluvila o tom obchvatu Krnčíř, ale obchvat Šeberova je v územním plánu a je v moci městské části Šeberova. Obchvat Šeberova je v územním plánu hlavního města Prahy, je po soukromých pozemcích a obchvat Šeberova nevyřeší dopravní situaci v Šeberově a v Hrnčíři. Tak, pan Menzel. Jaká opatření přijal Vestec z Diměřice, Jesenice, když za posledních 20 let, co tady bydlím, mi pod okny jezdilo 8 tisíc aut a jezdí by jich 18. Část už řekla paní starostka, že z jednoho auta v rodině se staly 3, ale to se staly i v tom Vesci z Diměřicích, Jesenici. Čili uděláte si tam nějaká opatření, že teda budete provozovat jenom polovičku aut? Víte, jak to dopadne? Já nevím, proč kroutíte hlavou. No, tak si vzpomeňte, jak se vyvíjela 511, kdy takhle všichni kroutili hlavou a teď všichni jsou rádi a už prosej, aby se konečně postavila, i ty, co kroutili hlavou. Čili jenom to dávám do souvislosti s vašimi argumenty. Ale jste určitě nevinní to, že tady je z nich na zasice. Proto jsem si přijímal, že nechci se tady. Ale my tady máme, jestli tady můžu tu, my tady máme vlastně dva problémy. Jeden je ráno, druhý odpoledne. Ráno, když do té Prahy přes naše obce někdo projíždí a odpoledne, když zase přes naše obce někdo vyjíždí ven. Jo. A vzhledem k tomu, že na nutém kilometru je ten poslední rozumný sjezd na D1, tak to všichni otočí a jedou tudy. Samozřejmě jedou přes Vestec, Jesenici, nevím kam, ale taky do Vesce a do Jesenice. A žádný další sjezd není. Pak vlastně průhodnice to celkem rozumně zatli a pak už je až někde hluboko vzadu, ale ten nikdo další nepoužívá. Takže my máme trouble, že když uděláme jakýkoliv obchvat Hrnčíř, tak se zase dostaneme na ten totálně přetížený sjezd na nultém kilometru, který to vůbec neřeší. No a jiná cesta není. Zkapacitnění vídeňské, to jsme si tady jako vysvětli, že to je celkem nerealizovatelné. A kunratickou spojku o tom všichni očí, ale je tam ten vysokotlaký plyn, je tam vysokotlaké vedení, takže ono, některé věci jsou opravdu jako hodně o kompromisu. Tak, ještě se hlásila paní Malcová. No, jenom bych chtěla poprosit, jenom, že tady se řeší pořád silnice, aby se zastavilo všechno silnicema tím, že mají auta, tak je snad lepší zkoušet teda cestu MHD, posilovat takovýhle možnosti, než vyhnat ty lidi z aut, než stavět pořád další silnice. MHD ve Vesci a v Jesenici potřebujeme, že jo? Potřebujeme tramvaj do Jesenice, teda pomůže asi nejvíc, ale to Hrnčíře fakt nevyřeší. Děkuji, ještě se hlásil Vašek Bažík. Já jenom budu krátce, protože vesměs tady spousta argumentů zaznělo a budu hlasovat taky proti jako kolega Francek. Jsem dlouhodobý odpůrce vestecký spojky. Vadilo mi na tom hlavně spousta věcí, jako v roce 1998, když se na zastupitelstvo hlavního města Prahy v pozdních hodinách ta JVK dala zpět do reality a od té doby teda městská část bojuje a nebojuje. Určitě kvitu to, jak ta připomínka je napsaná. Jo, to je asi to maximum, co můžeme dělat. Ale vadí mi, že prostě městská část v podstatě neměla žádnou možnost se proti tomu postavit. Tady zaznělo, že možná, nebo je tady napsáno, 9,5 tisíce vozidel v jednom směru. To je v obou směrech 20 tisíc, někdo říkal, že to je možná i málo. Já jsem si to spočítal, jenom rovnoměrně, a rovnoměrný provoz není. To je 3 vteřiny každý auto, aby jsme si jenom věděli, co to bude. Říkají nám, bude dvouproudová. Na starý Benešovský jsou 4 proudy. Je to tam svedený, aby se tam nepomlátil na tom kroháku. Ale tam už normálně bude navjezd. A pojedou sem možná dřív nebo později z ty 4 proudy. Pak se ukáže, co s tím. Nechci strašit jižní město, ale prostě ten nechtějí s tím teď vystoupit. Ale pokud je to okruh, tak okruh musí být prostě zprůchodněnej do kruhu. Takže teď zatím nechtějí nikomu říct, že Benešovský les trošku pokácí, nechce tady někoho děsit, kolik metrů to bude, ale budou to tam muset udělat. A
někdo tomu říká JVK, tak se to nazývalo v těch dobách. Já tomu říkám spojka Paříž-Istanbul, protože to je tři není. A když se někdo jde, tak je to prostě opravdu spojka ze západu na východ nebo ze západu na východ. To bude prostě z hlediska těch chytrých aplikací, navigací. Prostě zažijeme tady opravdu hru, který si nikdo dneska neumí představit. A pak taková vytěžka, že ekonomické důvody neudělají žádný tunel nebo nějaký lepší protihlukový vál, dá se všechno udělat. Jo. A navazuju na tom, jestli tam někde v Mnichově mají nějaký problém, tak oni ty lidi za to dostali, což se nepíše, nějakou kompenzaci. Budeme muset teda platit daně nějaký. Ty lidi, kteří jsou někde blízko silnice a chtějí tam třeba, nebo jsou blízko nějakých třeba i svážek, tak na západ od nás za to dostávají kompenzaci. My nedostaneme nic. My jsme se tady koupili za drahý peníze pozemky v nejčistší oblasti Praze. Protože si pamatuju, když jsem v 97. tady scháněl, jestli vůbec budeme mít Hrnčířík a Všeberově plyn. A byly s tím velký problémy, protože se říkalo, tady se počítá jenom s elektrifikací, protože je to nejčistší oblast Prahy. A teď tady souhlasím s kolegou, uzavřeme ty naše dvě pěkné obce nebo části do křižovatky, vlastně do vestecký spojky, kunratický spojky, kdo ví, co se tam s nima vůbec stane. S kunratickou spojkou to mají teď problémy, za pět let řeknou, no to bude, jo, a tamhle jde jednička. Takže budeme opravdu uzamknutí. Takže nechci zdržovat, už tady bylo řečeno hodně. Já jsem chtěl uvést ten důvod, proč taky budu hlasovat proti. Jestli můžu úplně krátce. Určitě. My jsme 15 minut od Václavského náměstí v srdci Evropy. A neumím si představit v současné době, kdy se teda všechno zastavuje, jenom se opravdu nedělají silnice. Takže tak, jenom to jsem chtěla říct. Tak pan Kos poslední a pak budeme hlasovat. Chtěl jsem mluvit o tom, co tady paní zastupitelka říká, ale to je prostě jako chyba. Je to chyba územních plánů těch obcí, ať už zmíníme Jesenice, Vestec, nebo Hrnčíře, Šeberov, nechci kritizovat místní, tak tam jako od roku 90-95 proběhla ohromná expanze výstavby bez jakékoliv další návaznosti. A jako, promiňte mi, ale jako proč dělat změny územního plánu další a další k zastavitelnosti, když teda víme, že to území jako nemá mnoho funkcí, které jsou k tomu potřeba. A řešit to tak, že tam v úvozovkách nasekáme další a další silnice, to asi není řešení, protože ty silnice se nakonec uckou. Ale já bych chtěl k tomu návrhu usnesení, protože to usnesení jako není úplně špatný, akorát podle mě, jak tady říkali někteří zastupitelé, i podle mínění některých zastupitelů, tam chybí ta negace městské části Šeberov k Vestecké spojce jako takové. Takže kdyby se někdo tenhle ten ze zastupitelů ten můj návrh osvojil, aby se do toho usnesení teda dala nějaká věta v tomhletom smyslu, nebo nahradila věta, že přijímá, souhlasí a tak dále, takže asi by to byl vyjádřený ten postoj, který tady taky trochu zaznívá. Slyšel jsem ho tady a podobně, ale samozřejmě na vás, jestli něco takového navrhnete nebo nenavrhnete. To usnesení je nějakým dalším způsobem k dispozici teda odpůrců vestecké spojky hlavní, nicméně samozřejmě v žádném případě neodstraňuje to nebezpečí výstavby v celé té dálce. Děkuji. Tak, má někdo protinávrh usnesení? Tak, já tu rukavici A pokud bude tak potřebu, aby byl písemně. Já ho dodám, já ho tady sebou nemám tak písemně. Tak to napiš na papír. nebo můžu já tady hodíme to do Wordu, můžeš diktovat, jo? Diktuju. Tak vydeš. Já jsem hrozně pomalá písařka. Vteřinku, já nejsem dostatečně rychlá. Zastupitelstvo městské části Praha, Tomáš Šeberov. To rovníme. Dobrá. A deklaruje svůj nesouhlas. S výstavbou
takzvané vestecké spojky. A ostatní, to, co je napsáno v návrhu usnesení, to znamená přímé následující podmínky a tak dál, bych tam nechal. Ale mě tam v tom usnesení opravdu chybí to, že ta spojka není dobrý řešení a my říkáme, ta spojka není dobrý řešení. Ale když už projektujete a my nedokážeme, protože nejsme investorem, investorem je Středočeský kraj, a Středočeský kraj z mýho pohledu zastupitele Šeberova si může dělat z hlediska přípravy projekční, co chce. Já nemám možnosti to zakázat, ale můžu se k tomu vyjádřit. Můžu se vyjádřit k tomu, že se mi to nelíbí. Že připravuje silnici, která bude za našimi zadními dvory. Tak v tom případě je nějaký jiný protinávrh usnesení? Není. Tak dáme protinávrh usnesení, kdybych to četla špatně, tak mě jako oprav. Návrh usnesení proti usnesení. Zastupitelstvo městské části Praha Šeberov přijímá. Jo, uzavírám diskuzi. Tedy. Tak, já vím. Ano, první, nejprve hlasujeme o protinávrhu a pak o původním návrhu. Zastupitelstvo městské části Praha Šeberov přijímá. Jo, deklaruje svůj nesouhlas s výstavbou tzv. Vestecké spojky a přijímá následující podmínky a připomínky k projektové dokumentaci k územnímu řízení na akci Vestecká spojka římská 2 etapa, včetně napojení na D1, zpracované tuve společnost SRO, dále projektová dokumentace a zastupitelstvo městské části Praha Šeberov, a teď se tam ty body jedna až něco postupně tak, jak bylo. Dávám tedy hlasovat o tomto protinávrhu. Kdo je pro? Tak Francek, Pařík, Žáková, Melcerová jsou pro. Kdo je proti? Mencel, Hrubá, Archelousová, Venturová, Kratochvílová, Brychová, Kratochvílová, pardon, Melcer a Vytvarová jsou proti. A kdo se zdržel? Staněk, Dvořák se zdržel. Tak, protinávrh nebyl přijat. Já se omlouvám, Jirko. A dávám hlasovat o původním návrhu. Kdo je pro původní návrh? Tak, Vytvarová, Melcer. Melcerová, Kratochvílová, Brychová, Venturová, Archelousová, Hrubá jsou pro. Kolik nás bylo? Ještě jednou. Pardon. Ještě jednou, zvedněte ty ruce, prosím, ještě jednou. Vytvarová, Melcer. Melcerová, děkuji ještě jednou. Brychová, Kratochvílová, Venturová, Archelousová, Hrubá. Kdo je proti? Francek, Pařík jsou proti. Kdo se zdržel? Dvořák, Žáková, Menco a Staněk se zdrželi. Žádný návrh nebyl přijat. Prostě k tomu nepošleme připomínky, no? To se stane. To se hodně dá nic dělat. Tak. Je to škoda. Je to škoda, ale to se nedá nic dělat. Tak, máme tady ještě od různé. Já bych vás ráda ještě informovala o plánovaných a realizovaných investičních akcích. Bude to velmi stručné. Probíhá rekonstrukce komunikace v průvodu. Probíhá od 12.8. předpoklad, termín dokončení je do konce září. Do konce září letošního roku, to znamená, že do 14. by měly skončit. Výstavba nové budovy základní školy u Jordánku. V současné době se projednává stavební povolení, které by mělo být vydáno snad v říjnu letošního roku. Zároveň se pracuje na dokumentaci pro výběr zhotovitele a v lednu roku 2020 bychom měli předat dokumentaci včetně stavebního povolení investičnímu odboru magistrátu hlavního města Prahy, který by měl zahájit výběr zhotovitele a předpoklad červenec roku 2020 by mohl zahájit stavbu základní školy, která by měla být realizována za 24 měsíců, to znamená na školní rok 2022-2023 by snad mohla být nová základní škola. Oprava hřiště v ulici Ksafině proběhla výměna povrchu z dotace, kterou jsme dostali od magistrátu, zároveň proběhla oprava hřiště u základní školy Vladek, byl tam vyměněn jehlan, na který jsme dostali dotaci ze společnosti ČEPS a zároveň byl opraven povrch toho multifunkčního hřiště. Máme požádáno o elektromobil z dotace, elektromobil by měl přijet na přelomu září-říjen, to znamená, že od října bychom měli začít používat elektromobil. Zároveň je výsadba nové zeleně na území naší městské části. Získali jsme dotaci na revitalizaci pozemku na konci ulici Ksafině.
v momentě, kdy skončí stavba, probíhá, pokud všechno dobře dopadne, tak ve středu rada odsouhlasí zadání veřejné zakázky, bude zveřejněna veřejná zakázka a předpoklad, že v druhé polovině října by proběhla revitalizace celé té plochy, aby už se tam nestavilo, nebyla tam mezideponie a už by to mělo vypadat, jak by mělo vypadat. Zároveň bude dovysazena alej na sportareálu a doplněná zeleň ještě na tom sportareálu plus nějaká výměna tady u svých stromů tady na náměstí, pardon. Alej Vestec Hrnčíře ve spolupráci mezi Vestcem a Hrnčířemi a nadací partnerství v trase historické cesty propojící Vestec a Hrnčíře vznikne nová alej. Alej se bude sázet v sobotu 9. listopadu přibližně mezi 9. a 10. hodinou dopoledne. Vestec bude ze strany Vestce, my budeme ze strany Hrnčíř s tím, že budou předpřipravené jámy a my jenom zasázíme ty stromy, takže všichni dobrovolníci jsou vítáni, protože ta aleje je relativně dlouhá a bude potřeba tam zasadit hodně stromů, takže všichni, kdo budeme chtít se zapojit, tak budeme rádi. Ještě bych vás ráda informovala o připravovaných akcích kulturních. Teď v sobotu je cyklozvonění, jede se ze Šeberova ze sportareálu v 8.30 je odjezd, jede se do Kunratic, kde se spojíme s Kunraticema a pojedeme do zoo. 28.9., což je další sobota, potom jsou svatová slavské slavnosti v Hrnčířích. 1.10. v úterý, je to úterý, je setkání klubu aktivních 55+. 9.11. jsem už zmínila výstavbu aleje Hrnčíře Vestec, 12.11. vítání občánků. A vím, že to je hodně dopředu, ale přesto první adventní víkend 30.11. a 1.12. jsou rozsvěcení vánočních stromů 30. v Hrnčířích, 1.12. tady v Šeberově a 3.12. je mikulášská klasická tradiční v základní škole v Šeberově. Říkám to až takhle dopředu, protože další zasedání, řádné zasedání zastupitelstva je plánováno na druhé pondělí v měsíci prosinci. Na prosincovém zasedání zase dostanou zastupitelé harmonogram na další rok, abyste si mohli natáhnout. 9. prosince. Tak, pokud nikdo nic nemáte jiného, ještě pardon, pak. Já bych chtěl zastupitele upozornit na zajímavou akci, která se koná v Praze, v Emalzí. Pořádá i nadace partnerství, kterou zmínila paní starostka. Ta akce se jmenuje Udělování ceny Adaptera. Je to, já mám tu čest být šéfem správní rady této nadace. A budou se tam diskutovat velmi zajímavé projekty, v podstatě boj se suchem. A opravdu budou tam dobří řečníci, doktor Miko, dříve ministr životního prostředí, profesor Sklenička z České zemědělské univerzity. Myslím si, že ten program je zajímavý. Já jsem ho vytiskl a nechám ho tady u paní starostky a místo starostky, kdo bude mít zájem, podívejte se třeba i na stránky webový Adaptera s dvěma R, Adaptera. Tak a pan senátor se ještě hlásil? Já jsem chtěl zeptat a požádat, já nevím, jestli to bylo možné, hlásí se o cyklostezku přes Šeberov a Hrnčíře. Vím, že asi bude něco úplně zásadního bránit tomu, aby ta cyklostezka mohla být jako kompaktní mimo silnici přes Šeberov a přes Hrnčíře, protože já když jedu z jižního města, tak mě vlastně ta cyklostezka vyhodí na tu hlavní komunikaci tady před tím náměstím a pak teprve můžu pokračovat dál, a to samé v Hrnčířích, kde mě teda ta cyklostezka s odbočkou na, no, jak se jmenuje ta malá vesnice, Rozkoš, tak mě vlastně vyhodí do toho kruháče. A zase musím teda kus po té silnici. Toto tady dobře neznám. To teda dobře neznám. Takže existuje varianta, že jak vůbec přes Šeberov, přes hlavu, ano. I přes Šeberov se dá vyhnout. Ano. Jediná chyba teďkon je, můžete se na jižní město dostat, že když se dostanete sem ke kruhovému objezdu, tak kolem základní školy ulicí Vladek a přes obytnou zástavbu se dostanete, musíte přejet hlavní přes přechod a dostanete se na újezd, tam tím podjezdem a pak to projedete. To je jedna varianta. A my máme zatím objemovou studii na cyklostezku, která by navazovala na ulici Na Jelená. Máme ji přes pozemek magistrátu hlavního města Prahy, který máme svěřený pro vybudování cyklostezky. Problém je, že to napojeme na přechod ulice Na Jelenách a na druhé straně na Praze 11 to nepokračuje. Já bych teda měla zase... Bez komentáře.
Takže my se snažíme navázat na všechny cyklostezky a i když říkáte do Hrnčíř, tak to můžete vzít vpravo kolem Izomatu a tam najedete a pojedete dál do Hrnčířský chluk, anebo přesně jedete na Rozkoš a na Rozkoši se napojíte na cyklostezky Průhonic potom. To samozřejmě takže určitě to jde. Přímá cesta přes ty Hrnčíře z Hlubočku na Veste samozřejmě pokračuje na Jesenici, ze Jesenice na Psáry. Přes stávající zástavu a můžete se vyhnout úplně hlavní komunikaci, že to. Já bych zase měla dotaz nebo prosbu, protože dostat se ze Šeberova pěšky k metru není od nás možné, protože na jižním městě nikde nepokračuje chodník, takže tam jdeme opravdu po obrubníku a tam bych se teda přimlouvala, jestli můžu. Tam je zastávka před stanicí Opatov, tam staví autobusy, které odjíždí na různé zájezdy. Tam ten neskutečný bordel, tak jestli by s tím šlo něco udělat. To, že jsem opoziční zastupitel na Praze 11, takže my ty podněty i jiné, i takovéhle, tenhle ten určitě na tu cestu od té stanice na Jelenách, i tenhle ten už někde zazněl. No. Nicméně, no, znáte to přísloví o tom hrachu, no, o té zdi, tak kolikrát to končí. Tak já bych se vám to, i když jste říkal, že jste opoziční zastupitel, nevíte, proč městská část Praha 11 změnila na Kladné vyjádření k poměrně masivní výstavbě lokality na Jelenách, té územní studii? To mě se všichni určitě zajímalo, protože my se tady bavíme o zahlcení dopravy, ale prakticky lokalita na Jelenách, která je jedinou připojovací komunikací pro nás, jo, má být vystavena neskutečně až brutální zástavbě. Mě by zajímalo, proč městská část tady nás to zůstavuje. Jasně. Vznikla územní studie té lokality, zastavěný ty pozemky kolem metra Opatov a ten pozemek na Jelenách. Vznikla teď nová změna územního plánu, právě lokality na Jelenách, která se odvolává na tu studii, že tam v té studii to tak bylo nakresleno. Byla teď na posledním zastupitelstvu, my jako Hnutí Dopravu 11 jsme hlasovali všichni proti a bylo nám vysvětleno, že v současné době je tam v územním plánu nerušící výroba a měl zájem o to tam Globus udělat nějaký logistický centrum a podobně, což by údajně zahltilo celou tu komunikaci a podobně. Takže se to řeší tak, že se tam nechá udělat změna na něco lepšího a to lepší spočívá zastavění bytovýma, administrativníma a dalšíma stavbama z 250 tisíc. Ale tam není bytová výstava přece v lokalitelné, návrh na změnu územního plánu, jo, na zastavitelnou v tomhle směru z 250 tisíc metry čtverečníma podlahových ploch. Ale já takže mám informaci, že městská část Praha 11 byla kolik stavovskou výzumní studii. Dodatečně. Říkám, prošlo zastupitelstvem my jako jediná opoziční strana, Hnutí Dopravu 11 byli proti a vedení Piráti, ANO, TOPSTAN, ODS, ten podnět na pořizování té změny schválili. Takže já vám odpovím tak, že s tím absolutně nesouhlasím, ale to je všechno, co s tím můžu dělat, protože v zastupitelstvu to asi 26 hlasama potřebných 23 trošku. Takže to, co tam navrhovalo se na tý veřejných prezentacích, to vlastně je Praha 11. To vlastně na základě toho ona sama vydala podnět na změnu územního plánu. Vy se smějete, já se směju taky, ale myslím si, že to území moc nepomůže. Já jsem chodil, že tak dál o tom, jak tady moc stavíme. No, jasně. Tak, poslední slovo, pan Vašíček. Tak, z toho užiju doma. Stupnu před kamerou, tak to máte na záznamu. Robert Vašíček, zastupitel Prahy 11. Ve věci té cyklostezky poprosím, kdybyste, nebo toho a navíc ještě napojení Šeberova na Prahu 11, vás poprosím, že jsem člen dopravní komise, abyste směřovali dotazy, abyste požadavky směřovali na vaši čeho Praha 11.cz. Na nejbližším jednání dopravní komise v říjnu to projdeme. Není problém jakýkoliv váš požadavek otevřít, komunikovat navzájem. Jsme tu o to, abychom spolupracovali. K věci té výstavby na Jelenách, tak my jsme proto podmíněni, my jsme taky opozice, SPD Praha 11, nicméně na Praze 11 jsme požadovali ještě jednu věc a to se s nimi dohadujeme s koalicí, protože se bojíme, že ta výstava na Jelenách
ani tak nebude zatěžovat dopravně, ale ona spíš vytvoří ozvučnici. Takže máte, představte si, že toto je těleso dálnice D1, Starý Chodov na Jelenách, a ve chvíli, kdy se to tam vystaví, tak tady se vám krásně ty kamiony začnou rezonovat a zrcadlit o tu výstavu na Jelenách a vrátí se nám to na Starý Chodov a na Jižní město 1. Takže my tam požadujeme, a to bychom potřebovali shodu vlastně i s ostatníma městskýma částma, a to je taky důvod, proč teďka jezdím po všech městských částech a zastupitelstvech, najít iniciativu, která by vedla k apelu na ministerstvo pro místní rozvoj a ministerstvo dopravy v koordinaci, případně pro životní prostředí, že bychom zastřešili dálnici D1, těleso dálnice D1 v úseku městské části Praha 11. Toto zastřešení by mělo vliv, že by se Jižní město 1 a Jižní město 2 spojilo. Mimochodem, jak tady hovořila jedna paní o té dostupnosti Šeberova a Prahy 11, že to je velmi těžké prostě po tom chodníčku projít, tam opravdu se propadáte mezi autama a čekáte, kdy vás tam něco srazí. Ve chvíli by došlo k tomu zastřešení a kdyby byla nějaká souvislá komunikace, souvislý pás urbanizovaného území, tak by se úplně změnila ta situace, protože to těleso dálnice D1 nepřirozeně přetíná Jižní město Prahu 11 a vytváří z nás dvě samostatné městské části, které jsou spojené pouze administrativně, ale my si vlastně na Jižním městě 1 žijeme úplně jinak než na Jižním městě 2. Jsme odříznutí, je to prostě tak. Další obrovský problém, a ten se týká vás, Šeberváku, taky je potřeba na to tlačit občanskou iniciativu, což taky budeme. Chceme vyvolat petici za rozšíření, a to je směrem na magistrát, za rozšíření vchodu do stanice metra Chodov. Je to naprosto otřesný. Vybudovat největší nákupní centrum v České republice a vybudovat tam nejmenší stanice metra s nejmenším chodem je prostě idiocie. To, co tam bylo předvedeno z hlediska inženýrského, to je naprosto nefunkční. Já nevím, jestli někdo z vás ráno chodíte na Chodov na stanice metra, víte, co to tam je za tragédii. Stejně tak de facto to nás potom čeká přetížení stanice metra Opatov, a to už je zase jiná story. Takže tyhle ty dvě věci by se daly společným úsilím otevřít. Vás poprosím tady, kdybyste někdo, kdo to máte na starosti, tak mi poslali e-mail na vaši check.praha11.cz, najdete si mě na stránkách, jsem člen dopravní komise, okamžitě to tam otevřu, myslím si, že dopravní komise funguje poměrně a politicky, takže není problém, ať to tam navrhne opozice nebo koalice, o tom začít jednat, a v tomto směru jsem byl třeba v Benicích, kdy se dělá vlastně spojka, nebo kdy se dělá vlastně stezka, cyklostezka tady tím směrem, jak je Praha 15, Praha 22, Benice a podobně až Příčanům, a úplně vlastně chybí takový nějaký přirozený přednapojení cyklostezek na Prahu 11, takže jsme řešili to, jestli by to šlo údolím Rokytky, že by se to prováhlo až sem. No a pak už se můžeme bavit o tom, jestli se to protáhne třeba do Šeberova a vznikne tady metropolitní síť cyklostezek, kde opravdu z jedné městské části na druhou se úplně bez problému dostanete. Děkuji za pozornost. Děkujeme. Tak pokud nikdy není místěna, tak vám všem děkuji za pozornost a uvidíme se v prosinci.